Dobrý den, jmenuji se David Bauer a jako zástupce Národního periodického institutu mě těší, že se nám povedlo domluvit spolupráci s kolegy z nadace Sirius, kteří vám představí prostřednictvím webináře odbornou publikaci Týrané, zneužívané a zanedbávané dítě ve škole, možnosti a limity spolupráce škol a OSPOD. Jedná se o kolegy Kateřinu Blaškovou a Romana Petrenka, kterým tímto rád předávám slovo. Vážené kolegyně, vážení kolegové, díky moc, že nás právě teď sledujete. Vítáme vás u dnešního webináře, jehož tématem je týrané, zneužívané a zanedbávané dítě ve škole. Konkrétně se budeme bavit o doporučených postupech pro pracovníky škol. Mm-hmm. Budeme vám detailně představovat informace, které jsou obsažené v tomto úžasném metodickém materiálu. Za chvilku popíšeme blíž. Ale nejdřív představíme sebe. Moje jméno je Roman Petrenko. A moje jméno je Kateřina Blašková a oba pracujeme v nadaci Sirius. Předtím, než jsem působil v nadaci Sirius, tak jsem dlouhé roky působil v Národním pedagogickém institutu v oddělení věnující se primární prevenci, rizikovému chování a ústavní výchově. Takže ty zkušenosti vlastně s dětmi ohroženými jsem čerpal i v této podobě a s tím, jak školský systém se s nimi vyrovnává. A teď řadu let na pozici vedoucího týmu primární prevence v nadaci Sirius. Moje pracovní zkušenosti jsou z OSPODu, kde jsem několik let pracovala jako sociální pracovník a měla jsem na starosti přímo tu agendu týraného, zneužívaného, zanedbávaného dítěte. A dále jsem působila jako projektový manažer projektů zaměřených vlastně na sociální tematiku. A teď už druhým rokem spolu s Romanem jsem v týmu prevence ohroženého dítěte v nadaci Sirius. I proto jsme se cítili my dva kompetentní vás dnešním webinářem provést. Já myslím, že se to hezky doplňují ty naše dovednosti, kompetence, zkušenosti pracovní, ať z toho školského, tak i z toho sociálního vlastně terénu. Takže my jsme proto byli vybráni, aby jsme si vzali na bedra tu tvorbu toho metodického materiálu, těch informací, které vám tady dneska budeme prezentovat, ale nejsou to určitě informace, které bychom vymýšleli jenom my nebo my sami. Spolupracovala na tom celá plejáda odborníků. Na prvním místě se sluší poděkovat kolegům z Národního pedagogického institutu, který konec konců i ve spolupráci s ním vzniká tento webinář. Jsme tady v prostorách Národního pedagogického institutu v Praze, kde natáčíme tento webinář. A kolegové se podíleli vlastně na tvorbě toho metodického materiálu. Stejně tak i kolegové z ministerstva školství, ale i třeba z ministerstva práce a sociálních věcí nebo ministerstva vnitra. A vedle toho celá řada dalších odborníků, ať už ze škol, tak i z organizací, které se specializují na problematiku domácího násilí a týrání, zneužívání žáků. Abychom vás uvedli do kontextu, tak ten materiál, z něhož budeme čerpat, je docela obsáhlý. A proto jsme si rozdělili webináře rozdělit na dva webináře. Prvním webinářem je webinář s názvem Dítě má právo na dětství bez násilí. Ten si klade za cíl seznámit účastníky s tím, vlastně, co je násilí, jaké jsou formy násilí a jak se děti, které jsou ohrožené násilím v blízkých vztazích, mohou projevovat. Věnuje se také tomu, čeho si pracovníci škol mohou u ohrožených žáků všímat a co mají v takové situaci dělat. Ten první webinář je určen pro všechny pracovníky škol a tím myslíme nejenom pedagogické pracovníky škol, ale i nepedagogické pracovníky škol. Pokud by měli i nepedagogičtí pracovníci škol možnost ten první webinář shlédnout, tak to velmi doporučujeme, protože ohroženého dítěte si ve škole může všimnout opravdu kdokoliv. Ten první webinář budou lektorovat kolegyně z organizace Spondea. Spondea je organizace, která se specializuje na práci s dětmi, které jsou ohroženy násilím v blízkých vztazích, má i intervenční centrum a realizuje také preventivní programy ve školách. Takže jsou to vysoce zkušené
pracovnice z praxe. A ten druhý webinář, to je ten, na který právě teď koukáte. To je webinář, který se bude dívat spíš na ty věci z toho praktického úhlu, co vlastně na úrovni školy můžeme dělat, jak si nastavit nějaké procesy a jak funguje komunikace s OSPODem, s policií, spolupráce vlastně s OSPODem, s policií, podávání oznámení, jak to oznámení má vypadat a další věci s tím spojené. A je to seminář, webinář, který vás provedeme my dva, já s Katkou. A ten už je specializovaný a doporučujeme, aby ho shlédli zejména pracovníci školního poradenského pracoviště. Můžete se podívat na oba ty webináře, budou společně tvořit takový jako komplet, který opravdu představí ten metodický materiál komplexně, ale zároveň je možné se i podívat jenom na jeden z těch webinářů podle toho, co vám konkrétně přijde víc zajímavé a užitečné pro tu vaši praxi. Jak už jsem říkala, dnes budeme vycházet ze dvou materiálů. Před samotnou tvorbou materiálu pro školy jsme realizovali výzkumné šetření. Mluvili jsme s pracovníky ze škol, kteří zastávají různé pozice. Byli to pracovníci školního poradenského pracoviště, například metodik prevence nebo sociální pedagog, ale byl to také třeba třídní učitel nebo ředitel školy. A z toho výzkumného šetření jsme dostali velmi konkrétní dotazy, na které jsme v příručce s pomocí odborníků, kteří s námi spolupracovali, hledali odpovědi. Proto ta příručka má ve finále 84 stran a jedná se opravdu o obsáhlý praktický materiál, který ale posloužil jako podklad pro aktualizovanou přílohu metodického doporučení k primární prevenci rizikového chování. A ta příloha metodického doporučení má již 17 stránek a je takovým základním dokumentem, se kterým by se pracovníci ve školách měli seznámit. Je to výběr toho nejdůležitějšího z té kompletní příručky? Tak, to je jenom pro kontext, abyste věděli, proč jsou dva materiály, se kterými se ve školách můžete setkávat, a my dneska budeme vycházet z té kompletní příručky a půjdeme trošku do detailu v tom tématu týraného, zneužívaného dítěte, postupu na úrovni školy, spolupráci školy s OSPOD nebo s policií. Nová příloha metodického doporučení k primární prevenci vedle toho, že vychází z té kompletní příručky, tak také zohledňuje takzvané KIT karty. Kartu pro identifikaci ohrožených dětí, kterou vydala organizace SOFA. My na tomto místě bychom chtěli poděkovat všem kolegům, kolegyním, kteří se podíleli právě na tvorbě KitKaret. A je to něco, co je komplementární, nebo co se doplňuje s tím materiálem, který připravovala nadace Sirius a pracovali na něm zase jiní odborníci, ale víc se zaměřuje, a stejně tak ten náš dnešní webinář, bude víc orientovaný na to, co dělat, pokud už usoudím, že ta situace toho dítěte je tak vážná, že se musím obrátit na OSPOD nebo na policii, komunikuji vlastně s těmito orgány, podávám vlastně oznámení. Zatímco KitKarta se víc orientuje na tu stránku, jak vůbec mám poznat ohrožené dítě, čeho si můžu všímat a co můžu udělat ze strany školy, proto abych to dítě a jeho rodinu podpořil. Tak to jenom pro vysvětlení, že možná se setkali s tímto materiálem, s KitKartou, tak je to něco, co je naprosto v souladu s tím naším materiálem a vhodně se doplňuje. A snažili jsme se vlastně i určité části KitKarty, které už byly vlastně zpracované, tak využít v tom našem materiálu. Takže dneska budeme mluvit například o nějakých základních doporučeních, jak komunikovat s dítětem, které může být ohroženo týráním, nebo se nám ve škole svěří, že je obětí násilí ze strany blízkých osob. A co tyto body doporučení, jak s takovým dítětem komunikovat, jaké věty používat, tak jsou v KitKartě moc hezky uvedeny a některé z nich si dneska ještě ukážeme. Tak to je jenom pro vysvětlení toho kontextu, abyste neměli strach, že je to něco, co se nabourává, to, s čím jste se možná seznámili v případě těch KitKaret. Tak a teď si pojďme ve stručnosti představit obsah naší příručky. Struktura a obsah jednotlivých kapitol
vychází z potřeb pracovníků škol, které byly zjišťovány kvalitativním výzkumem, který předcházel tvorbě příručky. Výzkumná zpráva možnosti a bariéry detekce násilí páchané na dětech dospělou osobou pohledem základních a mateřských škol je k dispozici ke stažení na stránkách nadace Sirius a naleznete na ní odkaz i zde v prezentaci. Kapitol obsahuje příručka 10. První úvodní kapitola vás seznamuje s tím, co je násilí, jak takové násilí na dítě může dopadat a jaká je role pracovníků ve škole. Kapitola číslo 2 se věnuje projevům ohrožených dětí ve škole. Popisuje jednak symptomy násilí, ale také vás uvádí do situací, ve kterých si můžete snáze všimnout, že se dítěti děje něco, co by se mu dít nemělo. Tyto první dvě kapitoly jsou hlavním obsahem toho předchozího webináře. Dítě má právo na dětství bez násilí, který vedou pracovnice z organizace Spondia. Třetí kapitola se věnuje postupu na úrovni školy. Zabývá se situacemi, kterých si můžete všímat. Opisuje, jaké osoby ve škole mají být zodpovědné za řešení situací ohrožených dětí. A také zodpovídá některé konkrétní dotazy, které padaly ve výzkumném šetření od pracovníků škol. Protože pracovníci škol nám v tom výzkumu uváděli své nejistoty a obavy týkající se komunikace s ohroženým dítětem, tak se celá kapitola věnuje právě komunikaci. A to nejen komunikaci s ohroženým dítětem, ale také třeba komunikaci s ostatními pracovníky ve škole nebo s ostatními žáky ve škole. A věnujeme se také komunikaci s rodiči žáka. Pátá kapitola se zabývá spoluprací školy s orgánem sociálně právní ochrany dětí a s policií. Na úvod té kapitoly seznamujeme vlastně čtenáře s tím, jaké kompetence pracovníci OSPOD nebo pracovníci policie mají, co musí dělat, když obdrží oznámení o možném ohrožení dítěte, jaké kroky volí, podle jakých zákonů postupují. A kapitolu zase končíme tím, že odpovídáme na ty konkrétní dotazy, které vzešly z výzkumného šetření od samotných pracovníků ve škole. Dnes, v dnešním webináři, se právě na kapitolu 3., 4. a 5. budeme zaměřovat a seznámíme vás podrobněji s postupy na úrovni školy, s tím, jak by škola měla spolupracovat s orgánem sociálně právní ochrany dětí a s policií. A na konci dnešního webináře se také pověnujeme komunikaci. V příručce se také ale věnujeme profesnímu a osobnímu well-beingu pedagogů. Uvědomujeme si, že profese učitele v dnešní době je velmi náročná a ty nároky jsou kladeny velmi vysoké. Nechceme po vás, abyste jenom učili, ale chceme třeba, abyste si všímali ohrožených dětí a abyste započali řešení té situace ohroženého dítěte. A abyste mohli pomoct dětem ohroženým, tak se domníváme, že je velmi důležité, aby vy jste byli v pohodě, abyste se v práci i v osobním životě cítili dobře. A ono k tomu je potřeba budovat nějaký dlouhodobý pocit well-beingu, osobní pohody. Ale zároveň se snažíme reagovat na to, když řešíte situaci ohroženého dítěte a cítíte se v tu chvíli zaskočeni, možná trochu paralyzováni, co můžete dělat, jak sami sobě můžete pomoct, abyste tu situaci zvládli a mohli zároveň pomoci ohroženému dítěti. Sedmá kapitola se věnuje prevenci kultury školy, která měla násilí odmítat a uvádí třeba konkrétní preventivní programy nebo organizace, které můžete vlastně využít a zařazovat je do výuky.
té 6. a 7. kapitole najdete vlastně hodně odkazů na další materiály, protože samozřejmě jak téma podpory wellbeingu nebo pohody vlastně pedagogů, tak i téma jak na prevenci, která se může týkat vlastně vztahů, násilí ve vztazích a podobně, tak existuje celá řada materiálů, programů, takže na spoustu z nich máte odkazy a popisky právě v té příručce. Přesně tak, děkuji za doplnění. Další kapitola v příručce je věnována kontaktům. Kontaktům na organizace, které se věnují dětem, které jsou ohroženy násilím v blízkých vztazích. Kontaktům na různé linky nebo četová poradenství, které je možné využít. Ale jedná se o obecné celorepublikové kontakty. My však doporučujeme, aby každá škola měla ještě zpracován nějaký dokument, ve kterém bude mít uvedeny kontakty na regionální nebo lokální odborníky, na partnery, se kterými může spolupracovat, pokud řeší ohrožené děti ve škole, na odborníky, se kterými může konzultovat takové situace, na které se může obracet, nebo které si může třeba zvát na nějaká jednání do školy. To je i vzorem, vlastně je to šablonou, jednou z tří šablon, je právě seznam takových regionálních odborníků, které si můžete vyplnit. Jinak ta příručka obsahuje ještě dvě praktické šablony a jedná se o vzor oznámení na OSPOD a vzor oznámení na policii. Dneska v prezentaci se budeme detailněji věnovat té šabloně oznámení na OSPOD. Ukážeme si, jak ta šablona vypadá, co doporučujeme, aby v ní zaznělo. Projdeme si ji. A co je důležité zmínit, tak ty šablony nejsou pouze součástí té příručky, ale jsou také volně ke stažení a je možné vlastně do nich velmi snadno vepisovat. Malinko předběhnu, a protože asi to máme dál v prezentaci, ale jak ty praktické šablony, tak tu příručku, tu podobu toho metodického doporučení si můžete stáhnout na stránkách MŠMT, ale i na stránkách nadace Sirius. Ale potom odkaz vlastně v té prezentaci. Odkazy jsou na konci prezentace. Tak. A poslední kapitolou, která nám uzavírá příručku, jsou 4 kazuistiky. Jedná se o reálné kazuistiky, které nám poskytlo Dětské krizové centrum, kde jsme teda změnili samozřejmě jména a nějaké, třeba nějaký věk těch dětí, aby nebylo poznat, o jaké konkrétní dítě se jedná. Ale jsou to teda kazuistiky, reálné kazuistiky, které popisují postup na úrovni školy, když škola měla podezření, že se jedná o dítě, které je ohroženo násilím v blízkých vztazích. Jedna ta kazuistika se věnuje fyzicky týranému žákovi, další žákovi zanedbávanému. Třetí kazuistika se věnuje žákovi, který žije v domácnosti, kde probíhá domácí násilí. A čtvrtá kazuistika se věnuje sexuálně zneužívanému žákovi. Ty kazuistiky jsou teda opravdu zaměřené na ten postup na úrovni školy, který byl volen velmi správně a citlivě a je možné vlastně si na nich ten postup ukázat. Mm-hmm. Tak tolik však ke struktuře té příručky. Samozřejmě budeme rádi, když si příručku projdete, seznámíte se s tím, co tam můžete najít sami. A teď pojďme na to, co je právě vytučněné, to znamená ty doporučené postupy ve škole, spolupráce školy s OSPOD, policií a na konci nějaká komunikace, nějaké doporučení pro komunikaci. Když se bavíme o doporučeném postupu na úrovni školy, tak si nejdřív pojďme vydefinovat, jakých osob by ve škole se vlastně takový postup týká. My jsme pro to schéma, vlastně, které tam za chvilku vidíte, definovali 3 takové klíčové pozice, kterých se týká koordinované řešení ohroženého dítěte nebo podezření. Na prvním místě by měl být třídní učitel. Ideálně jako někdo, kdo toho žáka zná nejlépe, kdo s ním má vybudovaný nějaký vztah, kdo zná i jeho, řekněme, rodinné zázemí, kdo komunikuje s rodiči nebo tím zákonnými zástupci toho žáka, kdo má vlastně povědomí o tom, o nějaké komplexnější situaci toho žáka.
Na dalším místě je pozice, kterou nazýváme pověřený pracovník školního poradenského pracoviště. Na řadě škol tuto roli má na starosti školní metodik prevence, ale nemusí to tak být vždy. Takže ten metodický materiál nechává na škole, abyste si sami rozhodli, kdo u vás na škole je ten kompetentní nebo ten vhodný vlastně proto plnit tuto roli toho pověřeného pracovníka, ke kterému se mají stýkat ty informace, dostávat ty informace ohledně žáků ohrožených násilím a kdo třeba potom připravuje to oznámení na OSPOD, na policii, kdo vlastně připravuje to oznámení, tu komunikaci potom dál řeší. Může to být, pokud je na škole máte sociálního pedagoga, tak se samozřejmě osvědčuje, pokud je to sociální pedagog, který velmi často má i přesah právě do té agendy sociální práce, sociální pomoci, sociální právní ochrany dětí. A nebo to může být prostě někdo, koho si na škole určíte, kdo proto má nějaké dispozice nebo nějaké zkušenosti. A nesmíme opomenout ani ředitele školy, ředitelky, protože samozřejmě v tom českém systému vše, co se ve škole děje, od řešení případů žáků ohrožených násilím až po pomalu docházející toaletní papír na školních záchodech, tak je odpovědnost ředitele školy. Takže ten ředitel zase v tom sehrává nějakou úlohu, ale zase jsme se setkávali na školách, nebo říkali jste nám o různých modelech toho, jakým způsobem ředitel je do toho procesu zapojený. Někde chce být informován a chce být vlastně součástí toho rozhodovacího procesu, chce vlastně společně s tím zástupcem toho školního poradenského pracoviště nebo s tím pracovníky v rámci školního poradenského pracoviště ředitel školy rozhodovat o tom, jak ten případ bude dál postupovat, jestli se podá to oznámení na OSPOD a tak dále. A někde vloží plnou důvěru právě do svých pracovníků nebo to deleguje na někoho ze svých kolegů a on už je potom jenom ten, kdo buď podepisuje, nebo jenom vlastně ví o tom, že se třeba to oznámení podává, ale do toho procesu aktivně nezasahuje. Zase to necháváme na vás, na konkrétních podmínkách, možná i podle velikosti vaší školy a zvyklostech vlastně vaší školy, ochotě ředitele se angažovat v tomto tématu a tak dále, tak je to potom ušít si to obecné doporučení, které tady představujeme, tak si stejně musíte ušít nějak na míru podmínek vaší konkrétní školy. Tohle je nějaké základní schéma, na kterém si můžeme ukázat, jak takový standardní postup u těch případů nějakého chronického nebo dlouhodobého zanedbávání nebo ubližování tomu dítěti ze strany blízkých osob může vlastně fungovat. V nějaké fázi nebo v nějaké chvíli dojde vlastně k nějakým prvním záchytům, nějakých informacích nebo k nějaké detekci. To může mít mnoho různých podob. Někdy přijde sám ten žák, to ohrožené dítě, a on sám vlastně o tom reportuje, řekne, svěří se nám, nebo řekne nějaké informace, ze kterých si můžeme vlastně odvodit, že k nějakému špatnému zacházení s ním dochází. Často to také bývá tak, že on se svěří se svému kamarádovi, kamarádce, spolužačce, spolužákovi a přichází buď společně, nebo přichází jako oznamovatel vlastně jiné dítě, než to dítě, které je samo ohrožené. Taky to ale může být tak, že si toho někdo z dospělých všimne si nějakých známek, samozřejmě víc viditelné jsou známky u toho fyzického týrání, jako jsou modřiny a podobně, ale může to být také změna nálad, může to být nějaké vlastně projevy, které potom nám signalizují nějaké špatné zacházení, ale v rovině nějakých projevů toho dítěte v oblasti chování, jeho komunikace nezdravé a tak dále. Tomuhle se víc věnují kolegyni ze Spondej, které jsou to odbornice, takže do toho nebudeme teď víc zacházet. Ale na úrovni té detekce tedy dostaneme nějakou prvotní informaci a my bychom byli rádi, aby se střípky tyto střípky o možném ohrožení dítěte dostávaly v první řadě právě k tomu třídnímu učiteli.
Jak jsem říkal, je to někdo, kdo by měl mít s tím dítětem vybudovaný nějaký vztah. Často to může být právě on, kdo si první všimne něčeho, nebo to dítě se mu svěří. Ale nemusí to tak být. Může to být teoreticky kterýkoliv pracovník, a nejen pedagogický, ale i nepedagogický pracovník. Může to být vychovatel, vychovatelka, združení a podobně. A ten třídní učitel by měl být schopný posoudit tuto informaci v nějakém kontextu. Učitel tělocviku si všimnul nějakých modřin, probírá to vlastně s středním učitelem a společně si z toho dělají nějaký závěr. Střední učitel třeba zná toho zákonného zástupce, nebo naopak ví, že toho zákonného zástupce nikdy neviděl. A společně si z toho dělají vlastně nějaký komplexnější obrázek. Vkládají si ty jednotlivé střípky, ty jednotlivé informace do nějaké širší mozaiky. To by potom měli vlastně předat informace pověřenému pracovníku školního poradenského pracoviště. To je ta osoba, která by měla být vlastně klíčová pro to rozhodnutí, jestli už ty informace nabyly takové vážnosti nebo takové závažnosti, abychom za školu učinili oznámení na OSPOD nebo na policii. Vidíte na tom schématu takovou šrafovanou čárečku, zase na základě zkušeností zady z vás nebo některých z vás o tom, jak to v některých školách prostě může probíhat neúplně ideálně, tak jsme to do toho schématu zasadili z toho důvodu, že setkali jsme se s tím, že někdy ta osoba toho třídního učitele z nějakého důvodu prostě nebylo vhodné ji zapojit do toho řešení. Třeba ten žák neměl důvěru k tomu třídnímu učiteli, nebo ten třídní učitel dlouhodobě absentoval kvůli nějaké nemoci nebo tak. Takže samozřejmě není to o tom, že čekáme na toho třídního učitele, až se jakoby vrátí po nemocenské nebo podobně, ale v zájmu pomoci toho žáka, tak řešíme ten případ tak, aby došel vlastně k nějakému uspokojivému konci a je možnost vlastně kontaktovat ze strany kohokoliv, kdo se o té detekci dozví, rovnou toho pověřeného školního pracovníka. Ten by měl být vykomunikované s ředitelem nebo s vedením školy, v jaké fázi o tom ředitelka chce být informována, jestli je to tak, že ta odpovědnost leží na nás, jako na poradenském pracovišti, a jenom pro informaci vlastně informujeme toho ředitele nebo předáváme mu už hotové oznámení, které on jenom vlastně nějakým způsobem zprocesovává, posílá přes datovou schránku na OSPOD nebo něco podobného, nebo jestli chce být zapojen do toho řešení, jestli to je to on, který vlastně vstupuje do toho procesu jako rozhodování, nám to přijde už za školní poradenské pracoviště a za pana středního učitele na oznámení, co si o tom myslíte vy. Takže tohle je něco, co si vykomunikujete na úrovni školy, tak aby to odpovídalo prostě nějakým jako funkčnosti v těch vašich konkrétních podmínkách vzhledem k velikosti školy, složení toho poradenského pracoviště a tak dále. Na vás je, a tomu se budeme, nebojte se, tomu se budeme dneska věnovat intenzivně, podle kterých kritérií jako udělat to rozhodnutí, jestli je to na oznámení na policii, na oznámení na OSPOD, anebo jestli to není ještě na oznámení. My doporučujeme, nebo odborníci doporučují společně s námi, za všech podmínek, za všech těchto možností, prosím, hledejte možnosti podpory toho dítěte. Není to tak, že když dáme oznámení na OSPOD, tak pro nás jako školu ten případ jakoby končí, dáváme ruce pryč a teď už je to starost někoho jiného. Prostě toho žáka dál máte ve škole, dál se on musí vyrovnávat s tou situací, která je, a přestože mějme důvěru v to, že ten OSPOD zase podle svých nejlepších možností a tak dále bude činit, tak je i vaše zodpovědnost jako školy poskytnout nějakou možnost podpory toho žáka. Samozřejmě vím, že ne každá škola má k dispozici školního psychologa, speciálního pedagoga. Ne v každém regionu nebo oblasti je možné toho žáka směřovat na nějakou pomoc, ale vždy máte možnost toho žáka nějakým způsobem ho nasměrovat na nějakou pomoc. Žák má vždycky možnost se obrátit třeba na linku důvěry. Zase o některých těch konkrétních potom možnostech podpory budeme ještě v tom dnešním webináři mluvit. To schéma, o kterém teď Roman mluvil, se týká zejména dětí, které jsou dlouhodobě chronicky ohrožené. Nejedná se o akutní ohrožení dítěte. I s tím se bohužel na půdě školy můžete setkat. Ale v případě akutního ohrožení dítěte, například pokud byste se setkali s tím, že je dítě
napadeno přímo ve škole ze strany třeba dospělé osoby, nebo vám přijde do školy velmi vážně zraněno, tak je samozřejmě potřeba jednat okamžitě. V tu chvíli je potřeba dítěti zajistit bezpečí, možná zavolat rychlou záchrannou službu a až následně vlastně řešit i ten proces, že to pak třeba oznamuji hned na policii nebo píšu písemné oznámení na OSPOD, ale v prvé řadě řeším bezpečí ohroženého dítěte a případně bezpečí dalších dětí, pokud byly incidentu přítomny. Ale to je něco, co dobře znáte, protože to je stejné jako v případě zranění toho dítěte a podobně. A pojďme se podívat na to, vlastně komu oznamujeme jaké situace. My už jsme to trošku nakousli, že tu situaci můžeme vyhodnotit tak, že ji oznámíme na policii. To jsou často ty akutní situace, velmi vážné situace, kdy pracovník ze školy volá na policii. A ve školách se ale předpokládám častěji budete setkávat se situacemi, které oznamujete orgánu sociálně právní ochrany dětí. A nebo také se může jednat o situaci, která sice znamená pro to dítě nějakou míru ohrožení. Můžeme si to představit jako mírnější formu nějakého zanedbávání. Ale je to ještě situace, kterou neoznamujeme na OSPOD, ale v rámci školy a třeba s pomocí nějakých neziskových organizací nebo sociálních služeb pracujeme s rodinou a žákem a snažíme se tu jeho situaci zlepšit. Jak už jsme zmiňovali, v jakékoliv situaci, i pokud oznamujeme na nějaký orgán nebo neoznamujeme, je důležité poskytovat danému žákovi podporu. Zájem ze strany pracovníků školy. Je potřeba sledovat, jak se ten žák cítí, jestli je v bezpečí, jestli se ta situace třeba nějakým způsobem dramaticky nezměnila a nevyvinula. Prostě nedáváme od toho ruce pryč, ale dále prostě si toho žáka všímáme. Já možná ještě doplním, že může to znít jako náročně, že máme nějaké nároky vlastně na to, abyste byli nějakým psychologem toho žáka, tak to vůbec není. Ano, to vlastně vyjádřit nějaký zájem, jenom se vlastně zeptat, jak se ten člověk cítí, dát nějaký prostor vlastně pro vyjádření nějakých obav, emocí, nějakých vlastně pozdílet nějaké starosti, tak to je něco, co není raketová věda. Něco, co vlastně, a přitom je to velmi účinné a v mnoha případech vlastně to může být obrovským způsobem prospěšné pro to, aby se tomu žákovi ulevilo, aby se vlastně cítil lépe, přestože ta situace dlouhodobě se musí řešit samozřejmě nějak systémově, tak vlastně vyjádřit nějaký zájem a jenom obavu a jenom empaticky vlastně přistupovat k citlivě přistupovat k tomu žákovi je něco, co může sehrát obrovskou roli. Tak. Škola má oznamovací povinnost. A pro školu je ta oznamovací povinnost upravená dvěma právními předpisy, které vlastně ukládají povinnost učinit oznámení buď na OSPOD, anebo na policii. Oznamovací povinnost, kterou škola musí splnit dle zákona o sociálně právní ochraně dětí, je kromě školy uložená také jiným subjektům. Jsou to třeba školská zařízení, nebo to jsou lékaři. A škola musí v případě podezření na ohrožení dítěte OSPOD informovat. Tento zákon upravuje také právo každého občana ohlásit podezření na ohrožené dítě na OSPOD, ale jedná se o právo občana, nikoli o povinnost občana, na rozdíl od školy. Takže důležité je si připomenout, že škola opravdu má podle zákona o sociálně právní ochraně dětí povinnost oznamovat na OSPOD ohrožené děti. A zároveň ještě podle trestních předpisů vzniká každé osobě oznamovací povinnost. Pokud se dozvíme, že byl nebo je páchán trestný čin, tak se musíme obrátit na policii. A to nejenom škola, ale opravdu tato oznamovací povinnost vzniká každé fyzické osobě. My doporučujeme i v takových případech, kdy se obracíme na policii, kdy máme podezření, že došlo ke spáchání nebo je páchán trestný čin, podávat to oznámení jménem školy, ne jménem fyzické osoby. A opravdu
podávat ho jménem školy. A zároveň, pokud podáváme jménem školy oznámení na policii, tak o tom informovat i OSPOD. Informovat o tom, že jsme podávali takové oznámení na policii, nebo že policie byla kontaktována telefonicky ze strany školy, aby vlastně ti pracovníci OSPOD a policie mohli volit následné kroky ve prospěch toho dítěte. Nás kolegové z policie ve všech krajích, protože my jsme vlastně s podobným tématem objížděli, nebo se stejným tématem objížděli vlastně všechny kraje a měli jsme tam semináře naživo, kde jsme diskutovali s zástupci škol, ale i právě OSPODu nebo policie. A mám pocit, že ve všech krajích nás kolegové z policie ubezpečovali, že pokud dostanou vlastně oznámení o týrání nebo nějakém špatném zacházení s dítětem, tak vlastně vždy ten OSPOD si oni sami kontaktují. Nicméně i tak v té příručce to doporučujeme dát vlastně tu informaci OSPODu. Podávali jsme z toho důvodu, a nemusí to být kopie, nebo možná není úplně nejlepší, aby to byla ta kopie toho oznámení na policii, ale když dáte prostě OSPODu informaci, z toho důvodu jsme podávali oznámení na policii, ale mělo by to být tak, že ta policie se sama propojí s tím příslušným OSPODem a vlastně vstoupí do nějaké spolupráce automaticky. Přesně tak. Ale ve chvíli, kdy o tom informujete i ten OSPOD, tak vlastně OSPOD ví, že má očekávat, že bude kontaktován ze strany policie a třeba už v té rodině nějakým způsobem pracuje, tu rodinu zná a může se nějakým způsobem připravit na tu spolupráci ze strany policie. Pojďme se teda detailněji pověnovat tomu, kdy se obracíme na OSPOD a kdy na policii. Je nám jasné, že ty situace ne vždy jsou jednoznačné, jednoduché a i my, když jsme tvořili tu příručku a bavili jsme se s odborníky, kdy se obracet na OSPOD, kdy na policii, tak ne vždycky v tom panovala úplně jednoznačná shoda. Jo, určitě ve své praxi narazíte na situace, které nebudou jednoznačné. A v tu chvíli doporučujeme, pokud si nebudete jisti, jestli je to primárně záležitost, která se týká pouze OSPODu, anebo už je potřeba se obracet na policii, tak my doporučujeme, konzultujte to s odborníky. A opravdu ve všech krajích nám pracovníci OSPOD, ale i pracovníci z řad policie říkali, ať si ze školy zavolají, ať se v obecné rovině zeptají. My samozřejmě nemůžeme se s nimi bavit o detailním postupu. My nechceme třeba v tu chvíli znát jméno toho žáka. Ale pokud se potřebují poradit, jak mají dál postupovat, tak my uvítáme konzultaci, aby ta situace byla vlastně řešena ve prospěch toho žáka. Ale my jsme si teda dovolili určité situace vlastně vyspecifikovat situace, ve kterých se jednoznačně obracíme na OSPOD a ve kterých se jednoznačně obracíme na policii. Na OSPOD se škola bude obracet zejména v těch případech podezření na závažné zanedbání žáka. Jedná se o takovéto zanedbávání, které ohrožuje zdravý vývoj žáka, a nebo to zanedbávání, které vy jste ve škole už řešili, snažili jste se s rodinou navázat spolupráci, ale to se vám nepodařilo, rodiče vám nechodí na nějaká jednání, nevyužívají nabízené služby. A vlastně ta situace toho daného žáka se zhoršuje. Tak pak je to určitě zanedbávání, které už oznamujete na OSPOD. My vždycky ještě doporučujeme, abyste v takovém oznámení vlastně popsali všechny kroky, které už jste s tou rodinou učinili, co jste ze strany školy nabízeli nebo poskytli a vlastně jak ta situace se teď aktuálně má. Co s policií? Tak policii bude kontaktovat škola v případě, pokud se domnívá nebo má podezření, že byl spáchán trestný čin. My se v tom kontextu dnešního tématu budeme bavit zejména o trestném činu týrání svěřené osoby, zneužití dítěte k výrobě pornografie nebo trestný čin sexuálního zneužití. V tu chvíli, pokud máte podezření ze spáchání trestného činu, tak je to samozřejmě záležitost, která náleží policii. Vaší povinností není zjišťovat nějaké detaily toho, zjišťovat, zda to je pravda, shánět důkazy. To je povinností policie.
vy vlastně, pokud se o takové záležitosti dozvíte, tak musíte jako co nejrychleji k policii kontaktovat a předat jí tu informaci. Určitě nemusíte zjišťovat, zda k tomu došlo a zjišťovat nějaké podrobnosti. Jak jsme uváděli, doporučujeme ale i o těch situacích, které oznamujete na policii, kontaktovat teda i OSPOD. Tak. Potom tu máme státní zastupitelství. A my se v celé příručce, v celém tom našem materiálu státnímu zastupitelství dopodrobna nevěnujeme. Mluvíme vždy o policii. Samozřejmě vy máte možnost jako škola obrátit se na státní zastupitelství. A to vlastně v takových případech, ve kterých byste se obraceli na policii. Takže to jsou ty situace, ve kterých máte podezření na spáchání trestného činu. My to doporučujeme využívat pouze v případech, pokud máte nějaké pochyby nebo špatné zkušenosti ze strany policie, domníváte se, že policie v nějakých jiných případech nekonala, nebo se jedná o nějakou velmi složitou problematiku, tak v tu chvíli doporučujeme, obraťte se na státní zastupitelství. Ale zároveň, co je potřeba dodat, tak státní zastupitelství stejně to vaše oznámení přepošle té policii, která bude věcně příslušná k té dané věci, ale už tam vlastně má nějakou kontrolu, vykonává dozor vlastně nad činností policie. Jo, takže vy opravdu ve chvíli, kdy vy tam máte špatné zkušenosti s činností policie nebo máte pochyby, můžete jít tou cestou státního zastupitelství, ale státní zastupitelství není ten, kdo vlastně bude potom vést to šetření nebo vyšetřování, ale bude to pouze dozorovat. Že možnost to je, ale dneska o ní vlastně specificky mluvit nebudeme, budeme mluvit primárně o policii. Přesně tak, vždycky se budeme bavit o policii, ale můžete si za to dosadit případně třeba státní zastupitelství. Já bych možná ještě se vrátil k tomu bodu o tom, že když učiním oznámení na OSPOD, v takovém případě, které vlastně by naopak, nebo kdy ty indicie ukazují na to, že se jedná o trestný čin, tak to neuděláme jako škola správně. Je vlastně potřeba, aby tam, kde máte podezření, a znovu říkáme, není to o tom, že vy musíte mít nějaké důkazy, není to o tom, že vy si musíte být jistí, že k tomu činu došlo nebo něco podobného, ale stačí, když to dítě přijde a řekne, byl jsem obětí, řekne si jinými slovy, ale vyplyne z toho, že byl obětí sexuálního zneužití. A už to je dostatečná informace pro to obrátit se na policii. Pokud byste se v takovém případě obrátili na OSPOD a spoléhali na to, že OSPOD si to nějak posoudí, jsou k tomu kompetentnější než my a případně to přepošlou policii, protože to je podezření na trestný čin, tak nedodržíte vlastně tu povinnost vyplývající ze zákona. Takže opravdu rozumíme tomu, nebo říkali nám kolegové ze škol, že vnímají tu policii jako takovou, jak to říct, jako vysokoprahovější, nebo takovou jako závažnější. Závažnější. Že radši by učinili oznámení jako na OSPOD, než na policii. Hmm. A to i v případech, ale kdy už ty indicie svědčí o tom, že by to mělo být oznámení na policii. Tak nebojte se toho. A tady bych chtěl opravdu nebo ty zkušenosti, co my máme s kolegy z policie z různých krajů, tak jsou opravdu dobré. Opravdu se policie v posledních letech jako posunula, nebojím se to takhle říct, výrazně posunula směrem k nějaké jako citlivosti a podobně. Ještě o tom budeme asi mluvit, jak to konkrétně vypadá, když ta policie přichází do školy. Že nejčastěji vlastně přijdou jako neuniformovaní policisté a tak dále, speciálně pro školení a budou velmi citliví mluvit s tím dítětem, případně s někým z vás. Ale proč tam teď mluvím, nebojte se toho a pro to naplňování té povinnosti, tak jak vlastně vyplývá z zákona ta oznamovací povinnost, tak je potřeba se toho nebát. A věci, které by tím charakterem informací, které získáte, patřily na policii, oznamovat opravdu na policii. A ne jenom jako na OSPOD a doufat, že si to nějak jako přidají nebo že to někdo přehodnotí. Přesně tak. Ale jak jsem už zmiňovala, pokud si nejste jisti, jestli oznámení podat na OSPOD nebo na policii, tak zkonzultujte tu vaši situaci s pracovníkem OSPOD nebo s pracovníkem policie. Podle toho, kde třeba máte vybudované nějaké pracovní, ale blízké vztahy. A vlastně pak se řiďte tím doporučením. Tak. A teď si uvedeme příklady situací, které oznamujeme na policii.
Tak ve chvíli, kdy dítě přijde do školy zraněné následkem násilí ze strany blízké osoby, tak určitě je to záležitost, kterou oznamujete na policii. Protože ta situace nesnese odkladu, tak je potřeba ji řešit okamžitě. Říkáme tomu, že to je akutní ohrožení zdraví či důstojnosti dítěte. A krom toho, že teda zavoláte na policii, tak je dost možné, že budete muset přivolat rychlou záchrannou službu. A potom, jak jsme zmiňovali, doporučujeme tu informaci předat i pracovníkovi OSPOD. Další situace, kterou oznamujete na policii, ve chvíli, kdy jste svědkem násilí ze strany blízkých osob, třeba je dítě napadnuto ze strany rodiče, tak opět musíte zajistit bezpečí toho dítěte a je to situace, kterou oznamujete v tu chvíli telefonicky na policii. A poslední taková situace, kterou jsme vydefinovali, že patří do rukou policie, je situace, když se vám dítě svěří, že bylo v minulosti obětí týrání. Vy ale víte, že aktuálně už je v bezpečí, protože třeba ta násilná osoba nezdílí společnou domácnost, může to být třeba bývalý partner matky, ale je to situace, která sice není akutní, není potřeba řešit bezodkladně, je to situace, kterou můžete oznámit písemně na policii, ale protože se jedná o podezření ze spáchání trestného činu týrání svěřené osoby, tak určitě je potřeba, abyste se jako škola obraceli na policii a byť písemně, ale oznámili tuto záležitost na policii a informovali o tom i OSPOD. Zora z vás, nebo někteří z vás nám říkali na těch setkáních krajských, no my jsme v minulosti podávali přesně takové oznámení kvůli třeba týrání nebo podezření na sexuální zneužívání a policie to odložila, nebo prostě ten vlastně vyhnilo to trošku, nebo vyznělo to dostracena. Může se to stát, samozřejmě prostě ta policie zase musí postupovat podle nějakých svých předpisů a musí shromáždit dostatečné množství jako důkazů pro to, aby mohla podat to obžalobu, aby to obstálo u soudu a tak dále. A může se stát, že v nějaké fázi vlastně k tomuhle nedojde nebo se ten případ jako zasekne. Stejně bychom na vás rádi apelovali, abyste se nenechali takovými případnými minulými zkušenostmi jako demotivovat a abyste to oznámení podali, pokud ty informace k tomu důležité vlastně dostatečné máte. Zase nějakým způsobem tím dáváme najevo péči o to dítě, zájem vlastně o to dítě, že nenecháváme být vladem ty případy, kdy máme strach o to dítě nebo podezření, že dochází k ubližování na tom dítěti. A zároveň tím vlastně celkově ten systém se učí, jak s těmito případy pracovat. Policie je vlastně schopna pracovat s tímhletím postupně lépe. Takže i když některé z těch případů v minulosti máte zkušenost, že nedopadly dobře, nebo ta situace vlastně nikam nevedla, to vaše oznámení k ničemu nevedlo, byli bychom rádi, abyste nerezignovali na to tu oznamovací povinnost vlastně plnit tak, jak je v zákoně definovaná. Přesně tak. A teď se pojďme podívat na příklady situací, které oznamujeme na OSPOD. Ve chvíli, kdy se setkáte s tím, že dítě odmítá jít ze školy domů, má strach, odmítá kontakt s rodiči, tak je to situace, kterou řeší OSPOD. Jedná se o akutní situaci dítěte, akutní ohrožení dítěte a je potřeba to řešit okamžitě a bezodkladně, protože to dítě vám v té škole nemůže zůstat přes noc nebo přes několik nocí. A primárně se obracíte na OSPOD. Může se však stát, že tu situaci budete řešit po pracovní době OSPODu. Že to bude třeba situace, se kterou se setkáte na konci školní družiny, může být třeba 4:30 odpoledne, a ten daný OSPOD, který by to měl řešit, měl do 4. Tak co v takové chvíli dělat? Další den to řešit nemůžete, tak v tu chvíli se určitě můžete obrátit na policii, a policie umí OSPOD i po pracovní době zkontaktovat. Ještě se k tomu dneska dostaneme, že OSPOD i po pracovní době slouží takzvanou pohotovost a jeden pracovník vždycky je k dispozici. Tak nebojte se i ve chvíli, kdy se setkáte s tím, že dítě odmítá jít ze školy domů a už OSPOD nepracuje, tak se to dá vyřešit a to prostřednictvím policie. Další situací, kterou oznamujete na OSPOD, je situace,
kdy se vám dítě svěří nebo máte nějaké indicie k tomu, že probíhá v domácnosti domácí násilí. Je to určitě velmi vážná situace, nechceme ji nějak zlehčovat. Ale to dítě v té rodině už nějakou dobu žije a vy si můžete dovolit takovou situaci sepsat a písemně ohlásit na OSPOD. Samozřejmě apelujeme na vás i tak, řešte to v co nejkratší možné době, jenom není potřeba to řešit tady a teď bezodkladně, ale můžete tu zprávu si sepsat po vyučování, další den a odeslat ji v řádu prostě nejbližších dní. A to už jsme dneska zmiňovali, další taková situace, a já předpokládám, že to je situace, se kterou se ve škole setkáváte častěji než s nějakým sexuálním zneužitím nebo týráním, tak je situace dětí, které jsou zanedbávané. Ta péče rodičů je nedostatečná, to zanedbávání už ohrožuje zdravý vývoj dítěte, jsou zanedbávány základní potřeby, jako je jídlo, jako je spánek, hygiena a podobně. V tu chvíli je to určitě situace, kterou oznamujete na OSPOD. Oznamujete ji písemně, protože zase, byť už to došlo do nějaké míry, že toto dítě ohrožuje, tak není potřeba to řešit tady a teď, ale můžete popsat vlastně do písemné zprávy celou tu situaci a vlastně to vaše řešení, které jste měli, pokud jste tu situaci řešili nejprve na půdě školy. O to nás vlastně pracovníci OSPODu prosili, ať vás poprosíme nebo ať vám vyřídíme, že pro ně je hrozně důležité, protože se, když už OSPOD vstupuje, vlastně to dítě by vyhodnotil jako ohrožené, tak už je to nějaký přece jenom jakoby zásah i do práv té rodiny. A oni by tak měli učinit na základě toho, že už jakoby škola vyčerpala ty možnosti spolupráce s tou rodinou a pomoci tomu dítěti, které má. To znamená, zvali jste si rodiče na schůzky, rodič nedorazil nebo nekomunikoval, nabídli jste rodině nějakou pomoc, kterou ta rodina nevyužila. A tohle všechno je vlastně hrozně důležité pro ty pracovníky OSPODu, pro toho pracovníka vědět, znát tu historii, že to není o tom, že jste si všimli, že žák něco a hned vlastně píšete na OSPOD, ale že tam byl nějaký proces, vlastně, kdy jste se snažili v rámci školy tu situaci řešit, snažili jste se kontaktovat toho zákonného zástupce, snažili jste se vlastně pomoct nějak tomu té situaci toho dítěte a nevedlo to k řešení. A už vám, jako kdyby vám už došla ta munice té pomoci, a proto se obracíte na další vlastně subjekt v tom procesu. Mm-hmm. Ono teď vlastně si to zmíníme, že existují vlastně situace, které nenabyly intenzity pro podání oznámení, ale jsou to určitě situace, které to dítě svým způsobem ohrožují. Vy jako vidíte ve škole, že ta péče ze strany rodičů je nedostatečná. Ale zároveň ještě ta intenzita nebo ta míra té nepéče, toho ohrožení, nenabyla vlastně intenzity k tomu, abyste se na OSPOD obraceli. A to můžou být takové ty signály, že dítě vlastně nemývá třeba pomůcky, nemývá svačiny, nebo někdy mývá, někdy nemývá, nemusí chodit na obědy, má třeba neomluvené absence, nebo ta spolupráce, obecně ta spolupráce rodičů se školou je velmi špatná, rodiče nekomunikují, nereagují, nebo reagují až po několikátém upozornění. Může se vám stát, že dítě chodí do školy oblečené neúměrně ročnímu období a podobně. Ale ještě vlastně tato nepéče těch rodičů je vyhodnocena tak, že neohrožuje zdraví toho žáka. A v tu chvíli je to situace, kterou primárně by bylo potřeba řešit ze strany školy. To znamená, vy ze strany školy s dopomocí nějakých neziskových organizací nebo sociálních služeb, jako třeba sociálně aktivizační služba pro rodiny s dětmi, byste měli hledat cesty a možnosti podpory toho žáka. Dneska se ještě pak detailněji podíváme na to, jaké vy máte škola, jako škola možnosti té podpory a na koho se můžete obracet. Už jsem zmiňovala, že situace ohrožení dítěte rozdělujeme na situace takzvaného chronického nebo akutního ohrožení. To je terminologie, kterou používáme jednak my, ale také kolegové ze SOFA. A ta terminologie se objevuje právě i v těch takzvaných kartách KIT. A chronické ohrožení je to ohrožení, u kterého vlastně zvažujeme, jestli už v danou chvíli budeme podávat oznámení,
nebo nebudeme. A vlastně nevyžaduje ta situace okamžité zajištění bezpečí dítěte. Nemusíme chránit zdraví a život toho dítěte a můžeme si tam dát nějaký čas na to sepsat písemné oznámení. To akutní ohrožení žáka je opravdu okamžité ohrožení bezpečí, zdraví, života nebo důstojnosti dítěte a to je potřeba řešit bezodkladně. V tu chvíli samozřejmě nevolíme písemné oznámení, protože to má nějakou prodlevu, ale v tu chvíli volíme telefonické oznámení a častěji se určitě to akutní ohrožení bude týkat situací, které oznamujeme teda na policii, jak už jsme ukazovali na těch předchozích slajdech. Ale může to být třeba i ta situace, že dítě odmítá jít ze školy domů, tak to je potřeba řešit bezodkladně a vlastně řešíme ji v prvé řadě telefonicky. Tak. Teď se trochu pověnujeme vlastně spolu tomu, co to je vlastně OSPOD, jaké kompetence mají pracovníci OSPOD, jak třeba má vypadat takové oznámení, které na OSPOD posíláte a vlastně to obdobné potom vlastně ohledně policie. To vlastně ta poptávka zaznívala od vás v rámci toho výzkumu, který se konal před tvorbou toho materiálu, tak se ukázalo, že jsou pracovníci škol, kteří mají dlouhodobou zkušenost s prací z OSPODu, takže dobře znají, až se třeba potkávají s tím svým místním OSPODákem, OSPODáčkou a vlastně mají dobrý vhled do toho, co ten OSPOD může, nemůže, umí, jak vlastně pracuje. Ale také na spoustě škol jsme narazili na situaci, kdy ať už to bylo tím, že s tím OSPODem nespolupracujete nějak intenzivně, anebo měl tu agendu na starost třeba člověk, který přišel na tu pozici nově. V to školní poradenské pracoviště vlastně tvořili třeba lidé, kteří tu agendu měli na starosti nově. Tak tu zkušenost vlastně s postupem se spolupráci s OSPODem neměli. A pak někdy docházelo k takovému trošku jako nedorozumění nebo nepochopení se navzájem. Já napíšu oznámení a OSPOD nekoná. Jak je to možné a co vlastně ten OSPOD jako dělá, nedělá. A takže jsme se rozhodli, že je potřeba ty základní parametry fungování OSPOD osvětlit, že je dobré je znát, proto aby jsme vlastně měli nějaká přirozená očekávání od toho, co ten OSPOD může, nemůže. Jsou jak zpracované v té příručce, tak teďkon se s nimi v krátkosti popasujeme, projdeme si je. Přesně tak. My jsme se často setkávali právě s tím, že třeba škola měla nějaké očekávání od toho, jak policie nebo OSPOD bude konat, ale ono to tak prostě být třeba nemůže, protože OSPOD i policie mají nějaké zákonné možnosti, dle kterých se musí řídit a docházelo právě k těm nedorozuměním, protože ta očekávání, které škola měla, vlastně pak nebyly naplněny. Tak pojďme na to. OSPOD, to je to teda zkratka orgánu sociálně právní ochrany dětí, tak je v každé obci s rozšířenou působností. A v Praze nebo dalších statutárních městech se pak jedná o úřady městských částí nebo úřady městských obvodů. Tak, místně příslušný OSPOD je ten, v jehož obvodu má dítě trvalé bydliště. OSPOD vede evidenci dětí a ta evidence se vede podle toho, kde to dítě má trvalé bydliště. Což mnohdy vám může někdy komplikovat situaci, protože děti mohou mít jiné trvalé bydliště, než kde fakticky žijí. To samozřejmě může být problém, ale pro tu vaši informaci je důležité vědět, že tím místně příslušným OSPODem, který vede tu hlavní spisovou dokumentaci a je tím, kdo jako rozhoduje, kdo v té situaci nějak jako koná a volí ty následná opatření, je ten OSPOD, kde to dítě má trvalé bydliště. Z toho vyplývá vlastně doporučení, pokud podáváte nějaké první oznámení, první kontakt vlastně s OSPODem kvůli situaci toho dítěte. Podívejte se, kde má trvalé bydliště, to ve škole tu informaci máte a na ten OSPOD směřujte, přestože je to jiný OSPOD, než se nachází vaše škola, může to být jiné město, může to být druhý konec republiky teoreticky, ale směřujte to prvotní oznámení na OSPOD, kde je trvalé bydliště toho dítěte. Jo.
Pokud je to trvalé bydliště jiné než to faktické bydliště dítěte, tak potom opravdu v reálu se možná setkáte s tím, že s vámi bude spolupracovat ten OSPOD, který je v místě vlastně školy, v toho faktického bydliště dítěte. Ale ty OSPODy si mezi sebou předávají informace a ten OSPOD, který vede trvale tu spisovou dokumentaci, dalo by se říct, trochu úkoluje ten OSPOD, kde to dítě sice fakticky je, ale nevede se tam ta hlavní spisová dokumentace. Takže opravdu, jak říkal Roman, pro vás je důležité to trvalé bydliště dítěte a v tu chvíli, pokud prostě podáváte oznámení na OSPOD kvůli zanedbávání dítěte, tak podávejte oznámení podle trvalého bydliště toho žáka. Pracovnice OSPOD má možnost se jít podívat třeba do domácnosti a nedává smysl, aby někdo z Ostravy jezdil prostě do Prahy dívat se do domácnosti, takže poprosí někoho v tom daném místě, aby se prostě tam zašel podívat, ale ta dokumentace bude primárně vedena v místě toho trvalého bydliště dítěte. Přesně tak. Na mnohých OSPODech jsou přímo pracovníci, kteří se věnují tomu tématu týraného, zneužívaného, zanedbávaného dítěte. Většinou to bývá označeno jako takzvaná agenda KAN. A také se věnují problematice domácího násilí. Takže pokud třeba na tom vašem nejbližším OSPODu takový pracovník je, víte o tom, že určitá pracovnice nebo pracovník je tím specialistou na tuto agendu, tak doporučujeme znát ho, mít na něj kontakt a vlastně případy dětí ohrožených násilím vlastně doporučujeme pak konzultovat přímo s tím specialistou. Ne na všech OSPODech však ten specialista je, nebo není třeba uveden na webových stránkách, takže to opravdu doporučujeme zjistit si, jak to je přímo ve vaší lokalitě, na tom vašem nejbližším nebo několika nejbližších OSPODech, se kterými nejčastěji spolupracujete. Oni vlastně na OSPODu mají mnohem víc agendy. Netýká se práce OSPODu jenom dětí ohrožených násilím, týráním, zanedbáváním. Řeší se také spoustu další agendy, takže dává smysl, že na těch OSPODech, kde těch pracovníků je víc, tak se nějakým způsobem specializují. Zase to závisí na možnostech toho OSPODu, když jsou tam 2-3 pracovníci, tak tu možnost jakoby nemají. Ale je dobré to zjistit a vlastně vědět, jestli se mám obracet nějakého konkrétního pracovníka nebo si budovat nějaké vztahy vlastně s někým konkrétním. Jak už tu padlo, tak každý OSPOD slouží pohotovost. To znamená, že po pracovní době, o víkendech nebo o státních svácích vždycky jeden pracovník toho OSPODu má u sebe speciální pohotovostní telefon a je k dispozici vlastně pro případy řešení ohroženého dítěte. To telefonní číslo však není veřejné, má ho policie, takže ve chvíli, kdy se řeší už závažnější problém a je potřeba ho řešit bezodkladně, tak policie pracovníka OSPOD kontaktuje a ten opravdu může kdykoliv třeba i v průběhu noci vlastně řešit tu situaci ohroženého dítěte. Říkali jsme, že vy se s tím můžete setkat například, pokud třeba dítě nechce jít ze školy nebo z družiny domů, ale už je to v odpoledních hodinách a vy víte, že OSPOD, na který byste se obraceli, už má po pracovní době, tak v tu chvíli využijete policii a policie ten OSPOD sama zkontaktuje. Já myslím, že s tím v řadě škol máte zkušenosti, když si to dítě někdo nevyzvedne. Například ten rodič třeba nepřijde, tak stejně musíte tu situaci řešit. A nedovoláte se tomu rodiči. Ano, musíte, tak to vlastně řešíte situaci obdobně. Přesně tak. Tak a co vlastně takový pracovník OSPOD může? Pracovník OSPOD má možnost s dítětem mluvit sám bez přítomnosti další osoby. Může se vám tedy stát, že do školy přijde pracovník OSPOD, který by se vám tedy měl prokázat svým průkazem a bude chtít mluvit s dítětem. Tak ano, vy mu to v tu chvíli umožněte, protože on opravdu tuto pravomoc má a může s tím dítětem opravdu mluvit sám. Není potřeba, aby tam byl kdokoliv z pedagogů nebo kdokoliv z pracovníků škol. Pracovník OSPOD také může pořizovat zvukové nebo obrazové záznamy, a to právě třeba v případě, že tam je podezření na nějaké závažné zanedbávání, možná fyzické týrání, je to takové nejednoznačné, tak i pracovník OSPOD
Může to teda pak učinit i samozřejmě i policie, může třeba pořídit fotodokumentaci. Pracovník OSPOD může třeba pořizovat fotodokumentaci také z domácnosti té rodiny, pokud se tam dostane a ty podmínky jsou nevyhovující, tak může i jako doklad do vlastně té evidence, do té spisové dokumentace, tak může tam vložit fotodokumentaci. Pracovník OSPOD také může provádět v domácnosti rodiny šetření, a to nejenom ohlášená šetření, ale také neohlášené šetření. A to se zejména právě využívá v těch případech, kdy tam je nějaké jako podezření, že ta péče ze strany rodičů je nedostatečná, kdy jsou tam nějaké podezření, že ty podmínky jsou nedostatečné, že v té domácnosti se něco odehrává, tak v tu chvíli pracovník OSPOD využívá toho neohlášeného šetření v domácnosti. No a co je velmi důležité, je informace, že pracovník OSPOD může pracovat pouze s dětmi nebo s dítětem, které vyhodnotí jako ohrožené podle paragrafu 6 zákona o sociálně právní ochraně dětí. To je taková věc, na kterou jsme v praxi často narážili, že právě škola měla nějaké očekávání, že třeba podá na OSPOD oznámení o zanedbávání dítěte. A pak se vlastně nic nedělo. Pak jako s tou rodinou nikdo nespolupracoval. A ta škola si říkala, tak my jsme to oznamovali a nic se neděje, tomu dítěti jsme chtěli pomoct. Tak, tady je ten bod zlomu, protože OSPOD to ohrožení vyhodnocuje podle určitých parametrů a je relativně vysoce, ta hranice toho ohrožení je relativně vysoká. To znamená, že se může v praxi stát, že ve školách budete dítě považovat za ohrožené a ono ohrožené určitě nějakým způsobem bude, ale nebude to ohrožení ještě posuzováno jako ohrožení podle paragrafu 6 zákona o sociálně právní ochraně dětí, protože to ohrožení se vyhodnocuje dle toho, zda nabylo určité intenzity nebo zda nabylo nějaké dlouhodobosti trvání. Takže OSPOD v rámci toho vyhodnocování potřebuje znát spoustu informací, které třeba má od vás, ale ve chvíli, kdy ty informace budou velmi jako stručné, nebude OSPOD znát tu historii, tak to dítě třeba nevyhodnotí jako dítě ohrožené a v tu chvíli s tím dítětem a jeho rodinou nemůže dlouhodobě pracovat. Té rodině podá nějaké poradenství, bude s tím dítětem třeba mluvit, půjde se do té rodiny podívat, ale závěrem vlastně padne věta, že se nejedná o dítě ohrožené a nemůže tam nastat dlouhodobá spolupráce. Někdy tam narážíme na to, že bude opravdu rozdíl mezi tím, co ten OSPOD, ale nebylo by to, není to o tom, že ty pracovníci se to nějak jako svévolně, kvůli tomu, že by nechtěli nějak řešit nebo tak, ale opravdu musí dodržet tu literu toho svého zákona a musí vlastně naznat a musí být schopni si obhájit, že to dítě je opravdu ohrožené podle toho paragrafu 6. Takže i když jakoby subjektivně vnímáme, že tam ta situace toho dítěte není v nějaké oblasti dobrá, dítě prostě není, já nevím, kvalitně vybavováno nějakou stravou, nebo je prostě zanedbáváno v nějaké oblasti, tak ale to nemusí znamenat, že ten OSPOD uzná dítě jako ohrožené podle té své právní normy. Tak jenom na tohle je dobré zase nějak zvědomit a mít na paměti, že i případ, který se vám na první pohled může zdát, že bude jasně ospodácký nebo skončí vlastně tím uznáním toho dítěte jako ohroženého podle paragrafu 6, tak nemusí být, protože prostě ta pracovnice OSPOD zase vyhodnocuje podle nějakých kritérií, která jsou odlišná od toho, co bychom možná nějak laicky vlastně čekali z hlediska toho, co zažíváme ve škole. Ale nebojte se, že by OSPOD se tím oznámením nezabýval. OSPOD se musí každým obdrženým oznámením zabývat. Takže může se stát, že vy pošlete na OSPOD oznámení o možném zanedbávání žáka, že máte podezření, že tam prostě, že péče rodičů opravdu je nedostatečná. OSPOD se tím bude zabývat. OSPOD půjde do domácnosti, provede šetření, bude mluvit s žákem, může učinit třeba dotaz na lékaře a podobně. Ale může dojít k závěru, že se opravdu nejedná o žáka ohroženého podle toho paragrafu 6. Ale tím oznámením se určitě musí zabývat.
Jasně, jak jsme říkali, po obdržení oznámení OSPOD musí vyhodnotit naléhavost a závažnost těch informací. Zde je prostě potřeba jednat okamžitě. To je v podstatě obdoba toho akutního a chronického ohrožení žáka, o kterém jsme se bavili. Ve chvíli, kdy je to dítě akutně ohroženo a třeba se to OSPOD dozví i telefonicky, tak je samozřejmě potřeba jednat okamžitě. Nemůže si říct, půjdeme se do té domácnosti podívat za několik dní. A když ty informace jsou opravdu natolik závažné z toho oznámení, tak OSPOD jedná opravdu velmi, velmi rychle. Tak to je možná apel i pro vás, pokud už se vám zdá, že sice dochází k zanedbávání žáka, ale to zanedbávání je velmi vážné, tak doporučujeme opravdu velmi dobře a detailně tu situaci žáka popsat a popsat tam ty vaše kroky, které jste jako škola učinili, protože vlastně ve chvíli, kdy to obdrží pracovník OSPOD, tak čím víc informací on má a může z nich vyhodnotit i tu naléhavost, jak rychle má jednat, tak tím lépe pro toho samotného žáka. Tak jenom jak si vlastně představit to, co pracovník OSPOD s tím obdrženým oznámením teda udělá, nebo jaké kroky vlastně využívá. Tak nikde není jako popsáno, v jakých krocích přesně musí pracovník OSPOD postupovat. Co využije jako první krok, co jako druhý krok. Vždycky to využije tak, aby to bylo pro danou situaci relevantní, ale můžeme si to představit tak, že pracovník OSPOD půjde se podívat do té domácnosti, v prvé řadě tam půjde nejspíš neohlášeně, ale může se stát, že tam na nikoho nenarazí, nikdo mu neotevře, takže v tom případě většinou zanechá nějaký vzkaz, lístek, vizitku na sebe a skontaktuje se s tou rodinou. Pracovník OSPOD také často mluví s dítětem, a aby to třeba nebylo v domácnosti, kdyby to dítě mohlo být nějakým způsobem ovlivněné tím, že tam jsou rodinní příslušníci, tak právě přijde do školy a mluví s tím dítětem na půdě školy. Mluví také s rodiči, může se pracovník OSPOD se může obrátit na příbuzné a může třeba učinit právě dotaz na lékaře, na další odborníky nebo na vás jako na školu. Vy jste jako škola velmi důležitým partnerem pro pracovníky OSPOD a v situacích, kdy ne, že vy podáváte oznámení, ale v situacích, ve kterých toho žáka řeší OSPOD, tak vy budete určitě jedním z těch klíčových partnerů, na které se OSPOD obrací a zjišťuje informace o tom daném dítěti. Mně ještě napadá, že se může stát, že to dítě už vlastně v evidenci OSPOD je, už je vedené jako ohrožené, anebo jeho starší sourozenci nebo jiné děti vlastně z té stejné rodiny, že i toto se může stát. Malinko předběhnu, ale zase jsme se s tím setkali v terénu, že škola vlastně podávala po nějaké době, kdy se snažila tu situaci řešit, kdy vlastně jako se rozmýšlela, jestli podat nebo nepodat, tak nakonec podala to oznámení a zjistila, že to dítě konkrétně už je vlastně dlouhodobě vedené na OSPOD. S těmi rodiči se OSPOD snaží nějak pracovat. Zase ten OSPOD má trošku větší možnosti než vy, ale nemá nějaký zázračný, jak jste arabeli, ten prsten, že by nějak jako, nějakým kouzlem uměl vlastně tu situaci vyřešit. Samozřejmě hodně to závisí na tom, jaká je ochota těch rodičů spolupracovat, hodně to závisí na tom, vlastně, jaká jsou nějaké dostupné služby v té lokalitě a tak dále. Takže ten OSPOD se snaží vlastně tu situaci nějak řešit a může se vlastně stát, že podáte oznámení na dítě, které už v té evidenci bude, a vy jako škola to nevíte, protože i když k vám nastupují noví žáci na základní školu do první třídy, nebo přestupuje k vám žák, nebo i na střední školu se to může stát, když k vám prostě nastoupí žák, tak vy nedostáváte k němu informaci, jestli je nebo není vedený na OSPOD podle paragrafu 6. Tak, pracovník OSPOD vlastně po získání všech důležitých informací, ale nejpozději do jednoho měsíce od založení spisové dokumentace na toho daného žáka, musí tedy vypracovat formulář, který se nazývá vyhodnocení situace dítěte a jeho rodiny. A to je takový standardizovaný formulář, kde jsou různé kolonky, které je potřeba vyplnit, které toho pracovníka OSPOD vedou, na co se má vlastně zaměřit, jaké informace má zjišťovat. A vlastně závěrem toho formuláře
je právě ta věta, zda to dítě bylo vyhodnoceno jako ohrožené nebo nebylo vyhodnoceno jako ohrožené. A to potom odráží tu další práci. Ve chvíli, kdy to dítě nebylo vyhodnoceno jako ohrožené podle paragrafu 6, tak pro pracovníka OSPOD to jakoby končí a po nějaké době se ta spisová dokumentace dítěte úplně vyřazuje z toho OSPODu. Pokud ale to dítě je vyhodnocené podle toho paragrafu 6 zákona o sociálně právně ochraně dětí, tak OSPOD může nebo měl by s dítětem a s jeho rodinou dlouhodobě intenzivně pracovat a hledat vlastně způsoby řešení, aby se ta situace dítěte zlepšila. V tu chvíli právě vy budete jedním z těch důležitých partnerů, na které se OSPOD bude obracet. Pokud to dítě bylo vyhodnoceno jako ohrožené, tak součástí pak toho vyhodnocení je taky individuální plán ochrany dítěte, kde jsou vlastně popsány opatření, jsou tam kroky, je tam nějaký časový horizont toho, dokdy určité cíle budou splněny. A pracovník OSPOD vlastně neustále vyhodnocuje a přehodnocuje, zda je ten individuální plán naplňován. Tak, a teď se blíž budeme věnovat tomu, jak by mělo vypadat takové oznámení na OSPOD. Ideální formou oznámení je forma písemná. Pokud to nevyžaduje ta situace, že to řeším teď akutně a volám na OSPOD, že dítě odmítá jít ze školy domů, tak napíšu písemné oznámení. To doporučujeme posílat prostřednictvím datové schránky nebo předávat ho osobně na podatelně, ale nedoporučujeme používat e-mail s ohledem na nižší ochranu osobních údajů. Oznámení můžete samozřejmě učinit i ústně do protokolu na místním OSPODu. A to už jsme zmiňovali, že v některých případech se samozřejmě můžete obrátit na OSPOD telefonicky, to oznámení učinit telefonicky, ale i v tu chvíli my doporučujeme, doplňte ho následným písemným oznámením, protože OSPOD je také úřad, který musí pracovat na základě písemných podkladů a ty písemné podklady, písemná oznámení jsou velmi důležitým zdrojem toho, těch informací a vlastně podkladem dalších kroků, které OSPOD o tom dělá. Takže i pokud se na OSPOD obracíte telefonicky, tak doporučujeme následně doplnit to písemným oznámením. A škola nemůže se na OSPOD obracet anonymně. To byl jeden z takových častých dotazů, zda vlastně můžeme to oznámení podávat anonymně. Od pracovníků škol jsme slyšeli jako obavy vlastně z toho, když to nepodám anonymně, tak ty rodiče pak jako přijdou, budou si na nás prostě, na mě si došlápnou, budou nám vyhrožovat. Bojíme se toho podávat to oznámení jako neanonymně. Ale s ohledem na to, že škola má oznamovací povinnost, která teda je podle dvou těch právních předpisů, ale i podle toho zákona o sociálně právní ochraně dětí, tak je potřeba to oznámení podávat jménem školy neanonymně. Škola má ale tu výhodu, že se tam nemusí podepisovat pod to třeba ten třídní učitel nebo pracovník školního poradenského pracoviště, že on je ten, kdo na to přišel nebo kterému se třeba dítě svěřilo. Ale vlastně škola to může podávat opravdu jménem školy, může tam být podpis ředitele formálně, ale není tam potřeba jako opravdu jít do detailu v tom, kdo byla ta osoba ve škole, která to třeba řešila. Ale doporučujeme, aby to oznámení obsahovalo jméno kontaktní osoby a to pro potřeby pracovníka OSPOD, kdyby se potřeboval na něco doptat, ať ví už na koho se v té konkrétní záležitosti obracet. A zase podle toho našeho postupu, podle toho schématu, o kterém jsme se bavili, buď to bude teda pracovník školního poradenského pracoviště, který je vlastně jako zodpovědný v té škole, případně by to mohlo být třídní učitel toho žáka. My doporučujeme, volte toho pracovníka školního poradenského pracoviště. Tak, jak takové oznámení má vypadat vlastně, jaké informace by tam měly mít?
tak doporučujeme, používejte v tom oznámení popisný jazyk. Nehodnoťte. Takže představujeme si pod tím to, že popíšete to, co jste třeba viděli, popíšete, co jste slyšeli, nebo tam přepíšete přímou řeč dítěte, co dítě řeklo. Ale nedoporučujeme, abyste vyvozovali nějaké závěry, nějaké, že se domníváte, kdo třeba tu věc mohl tomu dítěti způsobit v domácnosti, jaké to má důsledky na to dítě, pokud se to netýká třeba těch školních výsledků. Jo, opravdu popište objektivně to, co jste viděli, co jste slyšeli, případně to, co jste s tou rodinou už dělali, jakou pomoc jste nabízeli, jaké kroky jste učinili. Dalo by se tomu také říct, jako popište vlastně ty objektivní skutečnosti, které zakládají podezření vlastně na nějaké možné ohrožení dítěte. A v případech zanedbávání žáka, které jste nejprve jako škola s tou rodinou řešili, ale ta situace se nezlepšila, naopak třeba eskaluje, zhoršuje se, rodina nemá zájem o spolupráci, tak určitě popište, jaké kroky byly činěny. Pro pracovníky OSPOD to má velkou váhu, tyto informace, protože ve chvíli, kdy pracovníci OSPOD vyhodnocují tu situaci podle toho speciálního formuláře, tak čím víc oni mají těchto informací, co jste jako s tou rodinou dělali a že to teda nebylo úspěšné, tím jako lépe vyhodnotí tu situaci a opravdu mohou vyhodnotit to dítě pak jako ohrožené. Ve chvíli, kdyby tyto informace od vás neměly, přišlo jim pouze, my se domníváme, že dítě je ohrožené, péče rodičů není dostatečná, ale nějak byste to už jako nerozvedli, tak pracovník OSPOD vlastně nemá ten písemný podklad, z čeho může vycházet. Takže určitě je velmi důležité, abyste vlastně ty svoje kroky, které jste činili, do toho oznámení popsali. Teoreticky můžete třeba přiložit nějakou kopii záznamu, pokud jste s těmi rodiči jednali a máte nějaký záznam z průběhu jednání. Můžete tam samozřejmě přiložit i přímo nějakou kopii takhle z jednání. Tak a škola má právo se dozvědět jako oznamovatel, jestli OSPOD to dítě vyhodnotil nebo nevyhodnotil jako dítě ohrožené. To je důležité, protože vy jako škola nemáte moc možností a právo vědět informace o tom, jak OSPOD pracuje s tou rodinou, co se tam děje v té rodině, jaké kroky OSPOD volí. Ale máte aspoň možnost se dozvědět, jestli OSPOD s tou rodinou, jestli OSPOD to dítě vyhodnotil jako ohrožené. A to znamená, že s tou rodinou bude dále pracovat. A nebo to dítě nevyhodnotil jako ohrožené. A to znamená, že OSPOD do té rodiny v tuto chvíli už nebude vstupovat. Je potřeba o to požádat v rámci toho vašeho oznámení. A my tu větu, kterou můžete použít, máme i v našem formuláři oznámení. A ten formulář vám teď ukážeme a popíšeme si, jak takové oznámení na OSPOD může vypadat. A to oznámení obsahuje i tu větu. Tak a teď vidíte, jak vypadá doporučená žádost o prošetření podle paragrafu 10 zákona o sociálně právní ochraně dětí. To znamená to, o čem mluvíme, když mluvíme o oznámení na OSPOD, akorát ten název vlastně toho dokumentu jsme použili tento. Můžete použít klidně jiný. Vlastně na to není nějaký předpis, že se to musí nutně jmenovat tak nebo onak. Můžete se teoreticky pojmenovat, jak chcete. Žádost o prošetření nebo oznámení na OSPOD. V princip je stejný. Co je důležité, měly by tam být vlastně informace, kdo a pro koho tu žádost nebo to oznámení směřuje. To znamená, jak vaše identifikační údaje školy, tak vlastně nějaký kontaktní telefon, e-mail na pracovníka, který konkrétně tu záležitost vyřizuje, na koho se ten OSPOD může obrátit vlastně pro nějaké další informace, pro nějaké další komunikaci, tak vlastně ty informace k tomu OSPODu, na který to oznámení podáváte. No a pak je klíčové samozřejmě identifikovat, o koho se jedná, o jaký dítě se jedná, o jakou rodinu se jedná. Takže tam vidíte identifikační údaje dítěte, datum narození, adresa trvalého pobytu, když znáte, tak i adresu faktického bydliště.
a informace o tom o rodičích toho dítěte nebo zákonných zástupcích toho dítěte. Může se stát, že znáte třeba jméno jenom jednoho z těch rodičů, tak to tak rozumíme, ale když znáte ty údaje, tak je dobré je doplnit, včetně nějakého základního kontaktu. Když máte telefonní číslo na tu maminku nebo nějaký e-mail, kde vám reagovala, tak je dobré to uvést. Ušetříte tím práci a čas vlastně tomu hospodu, protože on bude moct toho rodiče kontaktovat vlastně na základě těch údajů, které mu poskytnete. Poslední věc na té první stránce je další děti žijící v domácnosti. Pro hospod může být důležité, pokud se dozví, že dochází k nějakému podezření ze zanedbávání toho žáka a v té domácnosti žijí další děti, včetně třeba malých dětí, malých dětí, které ještě nechodí ani do školy, do školky, tak samozřejmě může to vlastně být pro ten hospod zásadní, proto tam z tomu případu věnovat prioritně to šetření v té domácnosti, udělat a tak dále, protože samozřejmě u těch malých dětí nějaká jiná možnost vlastně kontroly moc není. Uh-huh. A na další stránce máme tři takové kolonky, které doporučujeme vyplnit. Jaké informace vlastně doporučujeme, aby v tom oznámení nebo žádosti o prošetření zazněly. Tak úplně na začátku máme nějaké odůvodnění žádosti. Vlastně to znamená, popište vlastně skutečnosti, které vás vedou k podání žádosti o prošetření nebo k podání oznámení na OSPOD. Druhým bodem je popis a vývoj situace. Jak jsme zmiňovali, pro OSPOD je velmi klíčové, pokud bude znát, co už jste s tou rodinou jako škola dělali, jaké služby jste jí nabízeli, jak jste tu situaci řešili. Takže všechny vaše doposud učiněné kroky tam popište. Můžete také popsat nějaký stav dítěte, psychický, sociální, vizuální stav. Můžete popsat, jak se to dítě ve škole chová, jak se projevuje, jak se třeba změnilo to jeho chování za nějakou dobu, jestli jeho projev a chování vykazuje nějaké nápaditosti, jaké vztahy má vlastně ke spolužákům nebo k pracovníkům školy. A poslední takovým bodem jsou další skutečnosti, kde můžete popsat třeba spolupráci rodiny se školou nebo chování vlastně rodičů k zákonných zástupců k tomu dítěti, pokud to vám to je známo, jak jsou třeba zabezpečovány jeho základní potřeby nebo další okolnosti, které jsou vám známy a souvisí vlastně s tím vaším podezřením. Všechno to jenom pište zase tím popisným jazykem, popište tam to, co jste viděli, to, co jste slyšeli, to, co vám dítě řeklo, to, co vám je známo, ale nevyvozujte v tom vašem oznámení důsledky. A poslední bod je žádost o informace. A to je taková ta kouzelná věta, kterou vy žádáte, aby vás OSPOD vyrozumělo o tom, jestli to dítě vyhodnotil nebo nevyhodnotil jako dítě ohrožené. Určitě na závěr tam pak máme jenom razítko školy a podpis odpovědné osoby. To odpovědnou osobou může být třeba ředitel nebo pracovní školního poradenského pracoviště, prostě ten, kdo to vlastně jakoby podává, ale nemusí to být konkrétně ten pracovník třeba, který s tím podezřením přišel. Odpovědná osoba teoreticky by mohla být nějaká i administrativní pracovnice, sekretářka, která má přístup pracovat třeba s datovou schránkou. Ve školách se můžete setkat také s tím, že vás OSPOD pozve na případovou konferenci. My předpokládáme, že už jste se s tím i ve vaší praxi setkali. Tak jenom pojďme se podívat na to, co taková případová konference je a jak může být prospěšná vlastně pro daného žáka. Případová konference, kterou pořádá OSPOD, je vlastně setkání odborníků, pracovníků OSPOD a dalších odborníků a rodiny s cílem zlepšit situaci ohroženého dítěte. Případovou konferenci vede nestranný facilitátor, který je pověřen opravdu tím, aby moderoval tu diskuzi a aby ta případová konference opravdu směřovala k cíli. Případovou konferenci tedy svolává OSPOD, a to teda u dětí, které už byly vyhodnoceny jako ohrožené, u dětí, se kterými OSPOD teda nějakým způsobem už dlouhodobě pracuje. A u takových dětí, u kterých je výhoda, aby se na jednom místě
sešlo více odborníků a společně se podíleli vlastně na řešení situace toho dítěte. Tak ve chvíli, kdy OSPOD vyhodnotí, že případová konference je pro tento případ vhodný nástroj, tak svolá rodinu a všechny odborníky na jedno místo, aby opravdu řešili tu situaci ohroženého dítěte. Jedná se o velmi efektivní způsob, jak postupovat koordinovaně v zájmu ohroženého dítěte. Případové konference se může účastnit i samo dítě. Zase je to, záleží, jak to vyhodnotí OSPOD, jestli to dítě už je dostatečně jako rozumově vyspělé, chápat vlastně smysl a účel té případové konference a zrovna to dané dítě, pro ně je to vhodné, tak se té konference může účastnit i samo dítě. Tam pozor na to, OSPOD by měl určitě zajistit, s tím dítětem by tam měla být jedna osoba, která tam bude pouze pro něj jako taková podpůrná osoba, která případně může prostě ukončit tu účast toho dítěte, jo, sleduje, jestli to dítě se cítí v pohodě, jestli nepotřebuje přestávku, tak opravdu OSPOD by měl zajistit, aby s tím dítětem byla na případové konferenci blízká osoba. Účastníci té případové konference musí podepsat mlčenlivost. To znamená, že vlastně o těch věcech, o kterých se otevřeně na té případové konferenci mluví a které se tam řeší, a vlastně všichni účastníci si vzájemně vyměňují informace, tak se musí podepsat, že se to dál nebude vynášet. Takže není možné, že po té případové konferenci vy jste přišli do školy a ostatní pracovníky školy teda seznámili s detaily týkající se toho případu. Samozřejmě, pokud z té případové konference pro vás jako pro školu vyplynou nějaké úkoly, nějaké kroky, které bude potřeba dále konat, tak samozřejmě je možné ty dotčené pracovníky seznámit s tím, že my musíme třeba to a to zajistit, nebo musíme sledovat takové a takové věci, nebo musíme podávat zprávu v takových intervalech. Tak to samozřejmě je možné seznámit jako s těmi dílčími cíly a kroky, ale určitě není možné další pracovníky nebo žáky ze školy seznamovat vlastně s detaily ohledně případu toho daného žáka. A na konci té případové konference se sepíše buď protokol nebo krátký zápis. Případně se může přepsat ten individuální plán ochrany dítěte. A to slouží vlastně k tomu, že se určí, jaké jsou další cíle, jaké budou kroky, kdo za ty kroky bude zodpovědný, nějaký časový horizont, dokdy to bude naplněné. A zodpovědnou osobou, která vlastně kontroluje to naplňování těch cílů a nějak to koordinuje, teda pracovník OSPOD. To je k případové konferenci OSPOD. Pojďme se teď ještě podívat na policii, jak má vypadat vlastně takové oznámení na policii. Tak na policii se ve většině případů bude škola obracet telefonicky, protože to budou ty případy akutního ohrožení žáka, které nesnesou odkladu a tedy nesnesou toho odkladu písemného oznámení. Vy se můžete obrátit přímo na linku 158 anebo také na telefonní číslo už konkrétního pracovníka ze služby kriminální policie a vyšetřování. Ta linka 158, pokud se na ní obrátíte, tak ten telefon vyřizuje operační důstojník, ten celý hovor je nahráván a ve chvíli, kdy vy tam jako velmi dobře popíšete, proč se na policii obracíte, s jakým problémem nebo s jakou záležitostí, tak ten operační důstojník už vyhodnotí, komu to oznámení předá a může ho předat přímo specialistům právě ze služby kriminální policie a vyšetřování. To jsou pracovníci policie, kteří jsou specialisti pro problematiku mravnosti a mládeže. Jsou proškolováni v tom, jak hovořit s dětmi, jak hovořit třeba s týranými ženami. Jsou to pracovníci, kteří pracují v civilu a když vám přijedou do školy, tak opravdu, myslím si, že v dnešní době už se není čeho bát, protože umí velmi citlivě s těmi dětmi hovořit. A pokud už máte na policii, se kterou třeba spolupracujete nejčastěji, vybudovány nějaké vztahy, máte tam kontakty, tak doporučujeme mít i telefonní kontakt právě už na toho pracovníka služby kriminální policie a vyšetřování, na toho specialistu, na tu mládež, oni si říkají mládežníci často,
tak když máte vlastně přímo kontakt na takovou osobu, tak už můžete kontaktovat přímo jí. Ale necháváme to na vás. Buď můžete jít přes tu linku 158, anebo se teda obracet už na konkrétního toho kriminalistu. Oznámení na policii ale můžete učinit také písemně. A platí jako obdoba vlastně toho, že doporučujeme podávat písemné oznámení prostřednictvím datové schránky, nebo ho můžete učinit osobně na předat osobně na podatelně, anebo můžete to oznámení učinit ústně na kterékoliv služebně policie. Doporučujeme opět oznámení na policii podávat jménem školy, to znamená určitě ne anonymně. A zase to oznámení by mělo obsahovat jméno kontaktní osoby. Ono se často stává, že ta policie se potřebuje ve škole na někoho obrátit a doptat se na nějaké detaily té věci. Tak velmi jakoby zjednodušíte a urychlíte té policii, když tam jméno kontaktní osoby napíšete. Zase velmi podobně, jako bylo oznámení, které jste podávali na OSPOD, tak i v oznámení, které podáváte na policii, by měly být objektivní skutečnosti, které zase popíšete jako popisným nehodnotícím jazykem, ale jedná se o ty skutečnosti, které zakládají podezření z možného spáchání trestného činu. A není určitě vaší povinností, aby to oznámení obsahovalo jméno podezřelého. Může být podáno i na takzvaně neznámého pachatele. A už jsem říkala, že vlastně škola není povinná a neměla by ani zajišťovat důkazy, vyšetřovat tu věc, zjišťovat, jestli je to pravda, to, co dítě řeklo nebo neřeklo. A pokud opravdu máte tu informaci, třeba z úst dítěte, že došlo ke spáchání trestného činu, že třeba bylo dítě sexuálně zneužito, nebo že tam dochází k nějakému týrání toho dítěte, tak se prostě na tu policii obrátíte a nemusíte zajišťovat žádné důkazy. To už je zase věc policie, že ty důkazy si v dalším vyšetřování bude schánět sama. A je vlastně ku prospěchu té věci, pokud v tom oznámení bude co nejvíce konkrétních skutečností a informací, které vám jsou známé a které se vztahují k tomu oznamovanému podezření. A můžete být informováni o učiněných opatřeních ze strany policie, ale opět musíte o tuto informaci vlastně požádat v tom samotném oznámení. Ono to znamená, že policie vás zase nemůže seznámit s detaily toho vyšetřování, ale může vám dát informaci, zda to oznámení třeba bylo postoupeno na přestupky, nebo co s tím oznámením vlastně dál bylo učiněno. To bylo vyhodnoceno jako důvodné, vlastně, jestli se potvrdil to podezření a jestli to bude mít nějaké další pokračování. Základní informace vlastně o tom, jestli to končí, nebo to bude pokračovat. Nebo to bude pokračovat, tak. A teď tu máme nějaké doplňující otázky o spod a k policii, na které se nás ptali pracovníci školy, když jsme dělali to výzkumné šetření, ale které také zaznívaly na našich krajských setkáních, kde jsme měli pracovníky škol a pracovníky policie a pracovníky OSPOD. A vlastně padaly nám tam takové jako nejistoty a nejasnosti, které se týkají vlastně té spolupráce školy s OSPODem nebo s policií. Tak se na ně teď pojďme podívat. První otázka, jestli může pracovník OSPOD nebo policie vstoupit na půdu školy bez předchozího ohlášení. Ano, může. Prosím, nebraňte pracovníkům OSPODu nebo policie, přestože rozumím tomu, že vám může jít vlastně o bezpečí těch dětí a cítíte se za ty děti zodpovědné v okamžiku, kde je máte v té školní budově. Nicméně, jak pracovníci OSPODu, tak pracovníci policie mají právo vlastně s těmi dětmi mluvit. U toho pracovníka OSPODu jsme zmiňovali, že ten má možnost mluvit s dítětem i o samotě. Má možnost si vyžádat vlastně zajištění nějakého prostoru, půjčení nějaké místnosti, tak aby mohl s tím dítětem si povídat o samotě. U toho policisty je to malinko jinak, to máme v dalším budu, víte, tam někde tak jako kýveš, dobře, tak se tomu dostaneme ještě za chvilku. Tak další otázkou je, zda může pracovník OSPOD nebo policista mluvit s žákem bez předchozího souhlasu rodičů? Tak oba mohou bez předchozího souhlasu rodičů s žákem mluvit. Zase, volí se to většinou z taktických důvodů, kdy
není úplně vhodné žádat souhlas rodičů, protože pokud policie by s dítětem potřebovala hovořit o tom, že je tam podezření stírání ze strany třeba rodičů, tak předpokládám, že rodiče by souhlas nedali a policie by tak s tím dítětem mluvit nemohla. Takže ano, pracovník OSPOD i policista mohou s tím žákem mluvit bez předchozího souhlasu rodičů. No a mohou pracovník OSPOD nebo policista teda mluvit s žákem o samotě, bez přítomnosti další osoby? Na to už jsem částečně odpověděl. Pracovník OSPOD může. U toho pracovníka policie je to malinko komplikovanější. Tam ten zákon říká, a já si nikdy nepamatuju tu správnou formulaci, Katko, jak to je? To tak ten zákon říká, že policista nemůže mluvit s žákem o samotě, ale musí tam být přítomen buď pracovník OSPOD, a nebo jiná osoba zodpovědná, mající zkušenosti s výchovou mládeže. To znamená, teoreticky by u toho výslechu mohlo být třeba někdo z pracovníků školy, z pedagogů, ale nejčastěji ze zkušeností, co víme, tak to opravdu bývá pracovník OSPOD, zejména v těch závažných situacích, jako je podezření na sexuální zneužití, podezření na týrání toho dítěte, tak si policie k tomu výslechu nebo podání vysvětlení přizve pracovníka OSPOD. Tak nám to říkali kolegové z policie, že na tyhle ty případy vlastně dětí ohrožených nebo při podezření na ohrožení z nějakého sexuálního zneužití nebo týrání, tak si přizveme kolegy z OSPODu. To pozor, to tak nemusí platit, když přijde policie vyslýchat dítě třeba jako svědka kvůli nějakému, já nevím, krádeži, kriminalitě, vandalství nebo kvůli nějakým jiným trestným činům, tak tam potom může požádat vás vlastně jako zástupce školy, někoho z té školy, aby byl přítomen tomu toho výslech, to podání vysvětlení. Podání nebo vysvětlení nebo výslech. Jo. Ale tady u těch případů skoro vždy vlastně bude přítomen ten pracovník OSPOD. Přesně tak. Může policie odvést ze školy dítě bez předchozího souhlasu rodičům, například k výslechu? Tak může. Policie musí rodiče informovat o tom, že s tím dítětem bude mluvit. Ale nemusí získávat jejich souhlas. Zase ono by to nedávalo smysl, pokud by ti rodiče byli podezřelí ze spáchání trestného činu, právě třeba toho týrání nebo sexuálního zneužívání, tak by nejspíš souhlas nedali. Takže policie musí rodiče informovat. Policie to dělá buď před tím výslechem, a nebo pokud to z operativních důvodů není možné, nebo se těm rodičům nedovolejí, tak to udělají hned v zápětí po tom výslechu. Ale je to úkol policie, není to určitě úkol vás jako školy, abyste rodiče informovali, že policie tady si odváží dítě k výslechu. Vy to musíte umožnit jako škola a nechte to na policii, ať rodinu informuje sama. Byla obava na jednom z těch krajských setkání. Nehrozí nám jako škole nějaký postih, nebo nebudou nás rodiče žalovat, že jsme vlastně jejich dítě nechali vlastně jako na pospas policii, nebo umožnili vlastně výslech policie OSPODu. Tak teoreticky žalovat asi můžou to zkusit, ale neuspějí s tou žalobou. Prostě to je kompetence policie, OSPOD, informovat rodiče. Vy prosím jenom nechte vlastně tyhle ty orgány jakoby konat a je to kompetence OSPOD a policie. Vlastně vykomunikovat si to s těmi zákonnými zástupci, s těmi rodiči. To je prostě jejich úkol, ne váš. Vy do toho nevstupujte komunikačně. A úkolem policie právě si i k tomu výslechu a ideálně už k tomu odvozu dítěte ze školy vlastně přizvat pracovníka OSPOD, aby tam vlastně byl ten pracovník, který dohlíží na bezpečí toho dítěte a na jeho potřeby. A může pracovníkovi hrozit nějaký postih, pokud se ukáže, že informace z oznámení na OSPOD nebo na policii nejsou pravdivé? Ne, ale vždycky takové malinké, ale teoreticky by mohlo v krajním případě, kdyby se prokázalo, že jste vlastně ty informace záměrně podávali nepravdivé. Záměrně, buď jste si vymysleli vlastně nějaké informace, nebo s cílem vlastně někoho poškodit, ublížit, pak by se to asi bylo to posuzováno jako nějaká jako křivá výpověď nebo křivé obvinění.
tak v tu chvíli by ten postih teoreticky ho nelze vyloučit. Nicméně pokud se bavíme o těch standardních případech, kdy vy v dobré víře péče o to dítě nebo snaze pomoci tomu dítěti a obavy o to dítě, o prospěch toho dítěte, podáváte oznámení na základě toho, co jste si všímali, co to dítě vám řeklo, jaké informace se k vám dostaly, tak ne. V takovém případě, i když se prostě nepotvrdí, i když se ukáže, že to dítě si to vymyslelo, nebo ty modřiny mělo prostě z nějakého jiného důvodu, než že je týrané a podobně, tak vám jako škole ani pracovníkům té školy žádný postih nehrozí. A poslední otázka. Zda může pracovníkovi školy hrozit nějaký postih, pokud se ukáže, že měl informace o ohrožení žáka, ale nepodal žádné oznámení. Tak v tu chvíli ano. Ve chvíli, kdy vy máte informace o možném podezření, o zanedbávání nebo o nějakém závažnějším ohrožení, jako je týrání nebo sexuální zneužití, ale oznámení na ten příslušný orgán nepodáte, protože si třeba budete mít pocit, že si nejste jistí, že nemáte dostatek informací, že se bojíte pouštět na tenký led a podobně. A ono by se pak ukázalo, že opravdu ta situace byla pravdivá a že byste ty informace měli, ale oznámení jste nepodali, tak pak tam vám hrozí riziko postihu. Takže my proto apelujeme, pokud máte informace o možném podezření, tak opravdu tím vaším úkolem je, že si toho všimnete, že to zjistíte a že to předáte dál kompetentním osobám. Nebojte se oznamovat. Jo, je to váš úkol. Vy to nemusíte vyřešit, ale určitě to oznamte kompetentním orgánům. Bývá to, pojďme si říct, jako velmi výjimečné, ale můžou být některé případy, které dojdou vlastně až do nějakého nejhoršího stádia smrti teoreticky toho dítěte nebo nějakého trvalé vlastně zdravotní újmy, způsobení vlastně nějaké už nevratné vlastně poškození toho dítěte. A tam potom samozřejmě ty orgány jsou i odpovědné za to vyšetřovat. Nemohl se to nikdo všimnout, nemohl to nikdo vědět. Aha, někdo ve škole měl ty indicie a vlastně nepředal je. A může se stát, že vlastně dojde k tomuhle vyšetřování. Velmi stručně, pojďme si jenom říct, jak může škola podporovat ohrožené žáky, ale jak jsme zmiňovali, tohle je doména, to, čemu se věnují jiné metodické materiály, kitkarty a další, takže jenom v bodech jsme si pro vás připravili vlastně nějaké shrnutí toho, co můžeme jako škola dělat, protože hned v té první fázi, když si všimneme nějakého zanedbávání, nějaké vlastně nedostatečné podpory ze strany rodiny, zajišťování nějakých základních životních potřeb, nenaplňování základních životních potřeb ze strany té rodiny, tak to není vlastně věc, kterou hned musíme oznovat na ospod. Měli bychom se snažit nějakým způsobem tu situaci řešit s vlastními silami. A až když vyčerpáme ty možnosti, tak pak přichází na řadu to oznámení na ospod. Jaké ty možnosti jsou? No ano, dávám vám za pravdu, že nejsou bohaté a vždycky závisí na nějaké ochotě té motivaci vlastně té rodiny, těch zákonných zástupců, rodičů spolupracovat. Ta se samozřejmě v průběhu času může měnit, může nastat nějaká rodinná konstelace, kdy ten rodič, ta maminka zpravidla je víc motivovaná, kdy naopak méně. Souvisí to i s tím, co může se ta rodina stěhovat, může mít nějaké nestabilní podmínky pro bydlení, bydlet na ubytovně a tak dále. Takže samozřejmě všechno tohleto do toho se promítá. Vy můžete, stejně tak, jak jsme se bavili o té případové konferenci, kterou svolává OSPOD, tak vy můžete něco podobného nebo v podobném duchu nástroj vlastně podobný využít i vlastními silami. My tomu říkáme případové setkání. Je to nástroj nějaké vlastně podpory toho žáka, hledání zdrojů pro podporu té rodiny a toho žáka. Tam, kde máte pocit, že by to mohlo zafungovat, tam, kde máte pocit, že je to spíš o tom si ty věci vykomunikovat a trošku toho rodiče jakoby tlačit už nějakou cestou formální do nějaké spolupráce. Ale vlastně ještě to pokládáte za možné vlastně touto cestou tu situaci zlepšit. Co je důležité u toho případového setkání vytvořit nějakou opravdu atmosféru spolupráce. Ten rodič by neměl mít pocit, že jde jako někam, kde ho budete soudit, někde, kde ho budete nějak trestat, kritizovat.
je dobré to uvést, prostě máme strach o to dítě a společně s vámi chceme vymyslet, jak tomu dítěti pomoct. Ano, jsou je nějaké procento jako psychopatických rodičů, kteří jako nemají zájem pomoct tomu svému dítě, ale většina rodičů, i těch rodičů, kteří vlastně zanedbávají tu péči o to dítě, tak bude chtít nějakým způsobem jako pomoct tomu dítěti. Nechtějí tomu dítěti ve většině případů jako vědomě škodit, jenom z nějakých důvodů nemají kompetence nebo i materiální zabezpečení pro to, aby vlastně naplňovali ty podmínky pro rozvoj toho dítěte v té optimální míře. Přesně tak. A pro situace, ve kterých s rodinou řešíte to zanedbávání, tak můžete využít i vlastně možnost přizvat na to případové setkání někoho ze sociálních služeb, neziskových organizací, nějakého dalšího odborníka podle toho, co vlastně je potřeba. Je možné ty rodiče odkázat na nějakou materiální pomoc, existují různé jakoby sbírky, možnost finanční podpory, takže někdy ta vlastně možnost, ta podpora, to co ta rodina potřebuje, tak je třeba nějaká finanční podpora, někdy ta pomoc s bydlením, s exekucí. A to samozřejmě už není úkol vás jako školy, ale toho rodiče nasměrovat vlastně na ten odpovídající typ služby může pomoct ve výsledku tomu dítěti. My na dalším slajdu máme vlastně vypsané, jaké sociální služby nebo neziskové organizace nebo jací odborníci jsou ti, na které se vlastně můžete jako škola obracet, pokud s rodinou řešíte zanedbávání žáka. Ale jenom takový náš apel možná nebo prosba, že ve chvíli, kdy s rodiči řešíte zanedbávání žáka a tím cílem je vlastně rodinu podpořit, hledat společně ty cesty, tak doporučujeme využívat nástroje případového setkání a i o tom tak mluvit. My nedoporučujeme vlastně pro takové případy využívat výchovnou komisi, kterou ve škole využíváte pro jiné situace, protože už ten samotný název výchovná komise působí právě tím dojmem, že mě budete trestat, že mě budete kárat vychovávat. Vychovávat. Nepůsobí to tím dojmem spolupráce a vlastně nějakého řešení situace dítěte jako v zájmu všech a dohromady. Tak jenom takový náš apel, opravdu i ten jazyk je velmi důležitý, když vlastně rodiče budete zvát na případové setkání, budete o tom takhle komunikovat, tak přijdou jinak naladění a možná také přijdou, než jak by přišli na tu výchovnou komisi. A to, co teď tady říkáme, tak má i oporu vlastně v nějakých praktických zkušenostech. Ta případová komise, případové setkání právě, pokud se používá správně, tak v mnoha případech zafunguje. Samozřejmě ne vždy, ale často zafunguje. Takže to není nějaká jenom jako sluníčková teorie, kterou teď tady popisujeme, ale je to prostě i zkušenost, která v té praxi se osvědčuje. A pokud by vás k případovému setkání, které můžete realizovat na půdě školy, zajímalo víc informací, tak je uvádí karty KIT a metodické materiály, které karty KIT doplňují. Takže my na tu metodiku ke kartám KIT také odkazujeme a i v té naší příručce ten konkrétní odkaz, na jaké stránce, v jakých materiálech ty informace k případovým setkáním naleznete, tak tam máme uvedený. A teď už tady jenom takové příklady vlastně odborníků, na které se jako škola můžete obracet. Určitě to není soupis všech možných odborníků, je to jenom takový tip pro vás vlastně, koho můžete využít v případech řešení ohrožených žáků. Tak jsou to sociální služby, jako třeba sociálně aktivizační služba pro rodiny s dětmi, a nebo nízkoprahové zařízení pro děti a mládež. Pokud se někde ve vaší lokalitě nachází takový nízkoprah, tak je určitě fajn třeba mít kontakt na ten nízkoprah, mít nějaké letáčky a žáky s tím seznamovat, že je možnost využít takového nízkoprahové zařízení. Další sociální službou je třeba odborné sociální poradenství, které sociální služby nabízí. Nebo ve všech krajích České republiky jsou zřízena intervenční centra,
Intervenční centrum je vlastně místo, které se zabývá problematikou domácího násilí a musí být opravdu v každém kraji České republiky. Tak to je také určitě nějaká služba, kterou můžete třeba oslovit, anebo přímo už organizaci, která pracuje s ohroženými dětmi. Tou je třeba Spondea, která vlastně s námi i pracovala na té příručce a realizuje ten předchozí náš webinář, nebo Centrum Locika, Dětské krizové centrum a Korus, nebo další jiné. Takže pokud třeba i ve vaší lokalitě nějaké takové centrum je, tak doporučujeme mít kontakty navázané a vědět, že se na ně můžete obrátit, pokud takové situace ve škole řešíte. Ale co je možné třeba pro děti využívat, tak jsou třeba různé dobrovolnické programy, neziskové organizace, třeba Člověk v tísni, ale určitě i další jiné organizace nebo sociální služby nabízejí třeba bezplatné doučování dětí. Nabízejí nějakou jakoby práci s těmi dětmi, a to třeba bezplatně, což je pro mnoho rodičů velmi výhodné, protože si nemohou dovolit třeba doučování hradě. Nadal můžete se také obrátit na pedagogicko-psychologické poradny nebo speciálně pedagogická centra, případně na sociálního pracovníka z obce. Existují také nadace, to vlastně můžete využít právě při zajišťování nějakých třeba finančních záležitostí, zajišťování obědů nebo při proplácení školních pomůcek nebo výletů, tak se můžete obrátit na nějakou nadaci. Možná tady můžeme zmínit, tím, že jsme sami z nadace, která má speciální projekt, který se jmenuje Patron dětí, webové stránky www.patrondeti.cz, kde je právě možnost, že rodič ve spolupráci s nějakým patronem, což může být pracovník právě ze školy, ale i sociální pracovník, tak můžou žádat o nějakou formu vlastně proplacení nějaké konkrétní služby, pomůcky nebo školy v přírodě, čehokoliv vlastně, co by zlepšilo situaci toho dítěte. Pro vlastně ty materiální věci je možné tu rodinu třeba odkázat na nábytkovou banku nebo potravinovou pomoc nebo třeba charitní šatník, které existují. A zase je dobré vědět, jestli vlastně ve vašem regionu něco takového je k dispozici, a vlastně znát ty pravidla té služby a nabídnout to té rodině, případně si nějakého zástupce z té služby pozvat na to případové setkání, které máte s rodiči. V rámci Národního plánu obnovy pod NPI, vlastně v rámci projektu PROP, běží i snídaňové kluby, kdy vlastně škola má možnost vlastně uspořádat někdy v týdnu snídaňový klub, kde vlastně žáci můžou přijít a nasnídat se. A opravdu pro některé žáky je to jako možnost mít snídaní, což z domova neznají. Takže i tohle to může být jakoby cesta. A zároveň to zaručí to, že ten žák vlastně do školy přijde a že po té snídani bude vlastně v té škole nějakým způsobem zaktivizovaný. Lépe dokáže fungovat. No a zároveň vy můžete v rámci školy nabízet školní družinu, školní klub, doučování, kroužky zdarma, což pro spoustu dětí je určitě jediný dostupný kroužek, který mají, pokud ten kroužek nabízíte v rámci školy zdarma nebo za nějakou opravdu velmi nízkou částku, než kroužek, který se nabízí mimo školu a musí se hradit jako nějakou velkou částkou a pak už není pro mnoho dětí dostupný. A co vy také ve škole můžete, tak určitě mít k dispozici kontakty na telefonní linky, na chatová poradenství, anebo mít nějaké znalosti a informace o tom, jaké třeba existují aplikace nebo webové stránky, na které můžete odkazovat žáky v případě, že by potřebovali sami si vyhledat nějakou pomoc. Linka bezpečí nabízí jak telefonní linku, tak má chatové poradenství. A nebo tady zmiňujeme aplikaci Nepanikař, kterou si žák může stáhnout do telefonu, a je to taková první pomoc při nějaké akutní psychické nepohodě. Prosím, naučte své žáky na spaměť číslo na linku bezpečí 116 111, nebo nějakou obdobnou vlastně non-stop nebo dlouhodobě dostupnou telefonní linku. Je to něco, co prostě můžou využít, a pokud se dostanou do nějaké krizové situace, nějakého konfliktu doma,
mezi rodiči probíhá násilí a tak dále, já si prostě potřebuji někam ulevit, zavolat, mít vlastně možnost se na někoho obrátit, tak v tom stresu si jakoby nezačnu hledat najednou, jaké je číslo na linku důvěry. Prostě tohle je potřeba, aby ty žáci znali a budeme moc rádi, když vlastně vaši žáci budou tohle mít automatizované. Prostě není mi dobře z nějakého důvodu, obracím se sem a sem. Mám tak naučené vlastně, kam sáhnout pro tu pomoc, že nad tím v tu chvíli té akutní paniky nebo strachu nemusím přemýšlet. Samozřejmě to, že žákům předáte kontakty na link, telefonní linky nebo četová poradenství, tak to vás samozřejmě nezbavuje té vaší jako oznamovací povinnosti a toho, že jako škola musíte tu situaci aktivně řešit, ale určitě to je jako doprovodný nějaký jev, který je určitě velmi fajn prostě využívat opravdu, aby to děti znaly, aby ty kontakty byly na viditelných místech a oni mohli prostě v případě potřeby se na nějakou takovou službu obrátit. Tak, a ještě tu máme pár doplňujících otázků, které se týkají postupu školy. Tak má škola informovat rodiče, že vlastně podala oznámení na OSPOD nebo na policii? Tak my v tom našem materiálu to rozdělujeme na to, že pokud se to týká oznámení na OSPOD, oznámení o nějakém zanedbávání žáka, které jste vlastně jako škola s rodinou už řešili, domlouvali jste se rodič s rodiči, ale ono to prostě k ničemu nevedlo. Tak v tu chvíli doporučujeme, rodiče informujte. Buďte transparentní a vlastně řekněte jim, víte, my jsme se snažili vám tady nabídnout to a to, snažili jsme se tu situaci vašeho dítěte zlepšit, ale k ničemu to nevedlo, vy třeba nespolupracujete, vy nemáte zájem, my už vlastně jsme vyčerpali veškeré naše možnosti a musíme se na OSPOD obrátit. Tak v takové chvíli ano, buďte transparentní, rodiče informujte. Co se týká oznámení na policii, tam doporučujeme, abyste rodiče neinformovali. Ona policie pak sama bude ty rodiče třeba informovat, nebo rodina se dozví, že samozřejmě tam probíhá nějaké vyšetřování, ale vy to jako z operativních důvodů, taktických důvodů nedělejte, protože ta policie si volí pak tak sama své kroky a postupy a ono by to teoreticky i mohlo jako zhatit to vyšetřování, pokud vy byste vlastně ty rodiče informovali dřív, než by to udělala policie. Takže na OSPOD doporučujeme informujte rodiče, na policii neinformujte rodiče. Tak. Jak je to s informováním samotného žáka, že podávám oznámení na OSPOD nebo na policii? Platí to vlastně obdobně, jako pokud máme informovat rodiče. Takže ve chvíli, kdy s žákem nějakou situaci řeším, tak obecně, když se mi žák přijde svěřit, je dobré ho informovat o tom, co se bude dít dál, ale my ho můžeme informovat velmi v obecné rovině, že třeba musíme se obrátit na někoho dalšího, kdo žákovi přijde pomoci. Nemusíme mu říkat, obracíme se na policii, podáváme oznámení na policii. Můžeme jenom říct, že musíme se obrátit prostě na další osoby, které tomu žákovi budou pomáhat. To, co se týká oznámení na OSPOD ohledně toho, že řešíme zanedbávání žáka. Tam pokud se jedná o dítě starší, o žáka staršího, se kterým to i řeším na půdě školy spolu s rodiči, tam samozřejmě doporučujeme, můžete ho informovat, říct mu, už prostě bohužel nám se to nepovedlo, musíme se obrátit na někoho, kdo to ještě bude, kdo ti pomůže a bude to řešit dál. Zase z taktických důvodů, ale nedoporučujeme říkat tomu žákovi, že podáváte třeba oznámení na policii, aby ten žák v mezidobí to třeba nezavolal rodičům a nějakým způsobem oni ho neinstruovali, co má nebo nemá říkat, tak zase oznámení, které se týká policie, tak nedoporučujeme, abyste tomu žákovi oznamovali takto. Ale určitě doporučujeme v obecné rovině třeba říct, že to musíte říct někomu, kdo se mu bude snažit pomoct. Informovat toho žáka o tom, co se plus minus jako bude dít dál. A další otázka je, jestli může škola pořizovat fotodokumentaci nebo nahrávat rozhovor s žákem, fotit jeho modřiny nebo nějaké zranění a tak dále.
My jsme to diskutovali s odborníky dlouho, byly na to různé pohledy, ale nakonec ten konsenzus se usnesl na tom, že to jako škola nedělejte. To doporučení je, jako škola to nedělejte. Není to tak, že by to nutně nějaký zákon zakazoval, nicméně vlastně správně pracovat s takovými důkazy, tak aby byly právě použitelné, třeba i potom pro nějaké řešení u soudu nebo nějaké vyšetřování, tak to má takové jakoby nároky, že jsme došli k tomu, že to prostě školám nedoporučujeme. To znamená, pokud žák má modřiny, nějaké zranění a podobně, zavolejte si OSPOD nebo policii. Obě ty složky, pracovníci těchto organizací jsou vlastně vybaveni k tomu takovou dokumentaci pořizovat, můžou si toho žáka nafotit, můžou si nahrávat s ním rozhovor, nějakého svědectví a tak dále. A to potom můžou použít samozřejmě i potom pro nějaké další řešení toho případu. Takže jako škola, prosím si děti, nefoťte nebo nenuťte se svlékat, nefoťte jejich zranění, modřiny v souvislosti s podezřením na týrání, zneužívání. Nechte to na těch odpovědných složkách OSPODu a policii. A jak máme postupovat, pokud se ve škole neshodneme na tom, jestli už ten daný případ ohlásit, jestli to je právě třeba ta situace, která už vyžaduje podání oznámení na OSPOD, nebo ještě bychom to měli řešit jako my na půdě školy. Tak to naše doporučení zní tak, že pokud se neshodneme, pokud si třeba jeden pracovník školního poradenského pracoviště myslí, že by oznámení už podával, protože škola už vyčerpala možnosti řešení, ale třeba ten třídní učitel toho žáka si myslí, že by ještě nepodával to oznámení a teď je tam taková jako nejistota, tak my doporučujeme vždycky využít té přísnější možnosti a oznámení podat. Protože vždycky je lepší podat oznámení, které třeba se nakonec ukáže jako nedůvodné, než nepodat oznámení, které by ale se později ukázalo jako důvodné a vlastně by tam mohlo dojít ještě k většímu ohrožení toho žáka. Takže pokud máte nějakou neshodu, jako nejste si jistí, tak buďte, volte tu přísnější variantu. Co dělat, když ředitel školy nechce věc ohlásit? Setkali jsme se s tím v praxi, je to věc prostě, která ten otázka vyšla z praxe. Může se to stát? Rozumím tomu, protože na, dejme tomu, menších městech, obcích se mezi sebou hodně známe, starosta, který vlastně zastupuje toho zřizovatele, tak je prostě nějakém vztahu s tím ředitelem. Ředitel chce být dobře s tím starostou, najednou se tam začne řešit nějaký případ prostě třeba podezření na týrání nebo zneužití nějakého dítěte a vlastně vyvolá to na úrovni celé té komunity nějaké jako vlny. Rozumíme tomu, nicméně ředitel školy, stejně jako každý další pracovník, se musí řídit zákonem, tou oznamovací povinností. To znamená, nemělo by se to vůbec stát, prostě pokud máme indicie o tom, že ten žák je ohrožený, tak podáváme oznámení na OSPOD nebo na policii a ten ředitel školy jakoby nemá tu pravomoc jako rozhodnout o tom, že se takové oznámení nepodá. Samozřejmě pokud by vyvíjel nějaký jako neformální tlak nebo nějak jako bojkotoval to podání toho oznámení a tak dále, tak může se to asi v praxi stát. Tak v takovém případě doporučujeme se využít té možnosti, že každý občan má možnost učinit to oznámení sám za sebe. Máte v takovém případě možnost učinit to oznámení i anonymně. Na druhou stranu je potřeba si být vědom toho, že i když učiním to oznámení jako anonymně, tak už z charakteru těch informací, které tam budou obsažené, bude dost jasné, že to jako je pracovník školy, že jsem se o tom asi dozvěděl ve škole, že mluvím o nějakém jako svém žákovi a asi se to stejně jakoby budou schopni ti lidé domyslet, že to oznámení jsem podával já. Takže v takovém případě doporučujeme to oznámení podat neanonymně, ale sám za sebe. Ta možnost je, rozumíme tomu, že to potom může vnášet vlastně problémy do těch jako lidských vztahů nebo do té komunikace potom s těmi partnery v rámci toho školního prostředí. Tomu rozumíme, ale zase ta péče o to dítě nebo ta obava o ten prospěch toho dítěte by měla být na prvním místě.
Přesně tak. A ono, vy jako fyzická osoba se na OSPOD obrátit můžete, ale nemusíte. Ale jak jsme zmiňovali vlastně na začátku, na tu policii podle trestních předpisů, pokud máte podezření za spáchání trestného činu, byste se jako fyzická osoba měli obrátit, protože vlastně ta oznamovací povinnost náleží všem fyzickým osobám. Takže tam bych opravdu, pokud by vám ředitel školy zakázal ohlásit třeba podezření na sexuální zneužití, zakázal to udělat jménem školy, tak tam bych opravdu neváhala a udělala bych to jménem fyzické osoby jako sebe. I z důvodu té mé oznamovací povinnosti, ale samozřejmě ten důvod je hlavně ochrana toho žáka. Velmi v rychlosti, protože jste se na to ptali na těch krajských setkáních, jak postupovat v případech záškoláctví, když, ať už je to skryté záškoláctví, tak vlastně přiznané záškoláctví, to pravé záškoláctví, když ten rodič to omlouvá nebo ji neomlouvá. Záměrně se tomu nevěnujeme na tomto webináři z toho důvodu, že v únoru letošního roku vyšlo vlastně nové metodické doporučení MŠMT k prevenci a postihu záškoláctví, omlouvání žáků z vyučování, a tam jsou vlastně ty postupy nějak popsané a my nejsme kompetentní dávat k tomu nějaký výklad, byť rozumím, vnímali jsme v tom terénu, že tohle je věc, která pro vás vlastně s tím tématem, o kterém tady my mluvíme, už se souvisí a že se i na OSPOD samozřejmě máte zkušenost, že se na OSPOD obracíte právě i v případech třeba zanedbávání té školní docházky a podobně, protože to může být nějakým symptomem, často je to doprovázené vlastně s tím zanedbáváním jako takovým. Takže rozumíme tomu, ale odkazujeme tady na metodický materiál a záměrně se tomu vlastně v tom dnešním webináři nevěnujeme. Tak a dostáváme se k závěrečné části toho dnešního webináře a to jsou nějaká doporučení pro komunikaci. Komunikaci s tím samotným žákem, ale komunikaci s rodičem, komunikaci v rámci školy a tak dále. Tak pojďme se teďkom podívat a tady máme nějaká doporučení, nějaké konkrétní věty nebo nějaké návody vlastně, jak uvažovat o té komunikaci s právě vybrané skytkarty, konkrétně z metodiky včasné identifikace. A tak pojďme se podívat, co vlastně můžeme v té oblasti komunikace si vzít jako inspiraci. Pokud s vámi chce dítě mluvit, tak si udělejte čas a najděte prostředí, kde budete mít klid a nebudete vyrušováni. To znamená nějaké bezpečné prostředí, kde budete s dítětem sami, může to být kabinet, můžete dítěti nabídnout vodu, čaj, sušenku, udělat prostě takové příjemné prostředí a prostor pro ten rozhovor. Naslouchejte dítěti a nechte ho vysvětlit, co se děje nebo dělo vlastními slovy. To je asi srozumitelné. Dítě ujistěte, že jeho nebo její emoce, případně jejich absence, jsou v pořádku. Ujistíte dítě, že je v pořádku, že s vámi o tom mluví. Někdy můžou mít děti pocit, že je to jako, že vlastně nemají právo o tom mluvit, nebo že to je něco, co si mají vyřešit buď sami, nebo... Protože to patří jenom domů. Že to je nějaká věc, kterou vlastně si musí nějak oni vykomunikovat s rodiči, nebo něco podobného. Tak jenom takovéhle strachy se snažte rozehnat a říct prostě, a to je dobře, že o tom se mnou mluvíš. Věřte dítěti, jednoduše. Prostě nespochybňujte sdělení dítěte a vlastně to dítě ujistěte v tom, že těm informacím, které vám říká, věříte. Může být těžké na ty informace, které dostáváte, vlastně reagovat nějak klidně, ale měli bychom se o to jako dospělí prostě snažit. My jsme ten, který je zodpovědný vlastně za to, jak ten rozhovor probíhá. Snažit se vyjadřovat vlastně nějaký klid i v situaci, kdy to dítě může začít plakat nebo naopak se projevovat jako velmi emočně, rozčílit se vlastně a podobně, tak snažit se nějak regulovat ty emoce a reagovat vlastně věcně a klidně na toho sdělení. Respektujte soukromí dítěte, tělesnou integritu a důstojnost. Jasně, k tomu asi není co dodávat. Neslékejte dítě, nefotíte dítě. Nechtít vidět jeho... Ty máš modřiny, tak ukáž. Ne.
Důležitá je otázka, jestli vlastně se dítě doma cítí v bezpečí. Pokud by se právě stalo, že dítě z nějakého důvodu nechce jít domů, nebo ta situace prostě dospěla takového stádia, kdy to dítě se bojí, může zezelenat, může začít zvracet, nebo prostě mít nějaký opravdu symptomatický projev toho, že ten strach před tím návratem do toho domácího prostředí má velký, nebo na konci týdne vlastně ho čeká nějaký víkend právě s nějakou osobou, která se na něj v minulosti dopustila nějakého zneužívání a podobně. Tak je to prostě věc, kterou musíte řešit okamžitě. A omezte počet lidí, se kterými sdílíte informace. Je to tak, že ve škole byť tu situaci ohroženého dítěte neřeší třídní učitel nebo pracovník školního poradenského pracoviště úplně jako sám, ale je potřeba, aby ji řešil týmově, tak zároveň je potřeba respektovat soukromí dítěte a ty informace nerozšiřovat mezi všechny pracovníky školy nebo mezi všechny žáky školy a určitě ne do detailu. Ve chvíli, kdy je potřeba, aby pracovníci školy nebo pedagogové, kteří s tím dítětem pracují, věděli, že se s dítětem něco děje, protože se samozřejmě to dítě nějakým způsobem jinak chová. Je potřeba třeba po nějakou dobu brát trošku ohledy ve výuce. Tak je dobré jenom seznámit s tím, že dítě prochází třeba složitou situací, že se může nějakým způsobem trošku jinak projevovat, ale určitě nezdílejte detailně ty informace s dalšími pracovníky ve škole. My na to ještě za malinkou chvilku navážeme vlastně s nějakými konkrétními doporučeními. To jsme už zmiňovali, vlastně není dobré dítěti říkat, my se obrátíme na OSPOD, na policii a tak dále, to OSPOD asi tu zkrátku ani děti nebudou znát nebo ji rozumět. Tak je vhodné vlastně jenom říct tomu dítěti, to, co mi říkáš, je hodně závažné a já se obrátím, musím se obrátit na další odborníky, aby jsme ti společně mohli pomoct. Mm-hmm. Přizvu si k tomu někoho dalšího, aby jsme ti společně mohli pomoct. Jo. S tím souvisí ten další bod, vysvětlit dítěti, co se bude dít dál. Vy stejně nejspíš nebudete vědět, co přesně se bude dít dál, ale je dobré dítěti, které se vám svěří, tak ho nějak jako ujistit, že právě se mu bude snažit někdo pomoci, že to musíte tu informaci předat, že se s ním třeba přijde někdo promluvit, někdo, kdo se mu bude snažit pomoci. V takovýchto v obecné rovině určitě to dítě informujte, ale určitě ho nemůžete informovat o těch konkrétních krocích, které ani sami neznáte. Mm-hmm. Pozor, tady je taková past trošku na učitele, že dítě samozřejmě, protože jak je to pro něj naprosto závažné a vy jste třeba jediná dospělá osoba v té škole, ke které má důvěru, tak může vlastně přijít s nějakým požadavkem, já vám potřebuji něco říct, ale potřebuji, abyste to nikomu dalšímu neříkali, abyste tu informaci si nechali jenom pro sebe, nebo aby to bylo naše tajemství. Neslibujte to, přestože rozumím, že to v tu chvíli je těžké, vlastně chcete tomu dítě jakoby vyjít vstříc a být tam pro něj, tak ale neslibujte to, že si tu informaci necháte jenom pro sebe, právě protože to může být informace typu, která podléhá té oznamovací povinnosti a vy jste povinni takovou informaci předat dál. Tohle se týká i školních psychologů. Z nějakého důvodu si někteří školní psychologové mysleli, že oni mají nějakou jakoby specifičnější situaci, ale není to tak. Jakýkoliv pracovník školy, ať už třídní učitel, poradenský pracovník, školní psycholog, má vlastně povinnost, tu oznamovací povinnost plnit. A neslibujte proto dítěti, že to zůstane jenom mezi námi. Chápu, když nebudeš chtít, tak to nikomu dalšímu neřeknu. Takovouhle větu nikdy jako nepoužijete. Mm-hmm. Je, promiň, to už je tady. Nevadí. Tak prostě určitě je to důležité pravidlo prostě neslibovat mlčenlivost dřív, než vám dítě vlastně řekne to, co vám říct chce. Určitě na žáka netlačte, nesnažte se zjišťovat podrobnosti, zajišťovat důkazy, zjišťovat, zda mluví pravdu. Kolegové z policie nám vlastně říkali, že ve chvíli, kdy to dítě za vámi přijde samo a bude se chtít svěřit, tak ho nechte mluvit. Je dobré vlastně té situace tak trochu jako využít v tom, že vlastně získáte ty informace. Ono se později může stát, že to dítě se uzavře a nebude chtít mluvit. Takže pokud to dítě je samo otevřené a chce se svěřit, tak ho nechte. Ale zároveň, pokud to dítě nechce sdělovat nějaké detaily, samo vám to nepoví, tak není určitě vaším úkolem ty podrobnosti zjišťovat nebo zajišťovat důkazy. Naopak, to už pak nechte na těch odbornících, buď z řad
policie nebo OSPOD, aby vlastně s tím dítětem detailněji mluvili. Jo, takže určitě nějak netlačte na dítě, aby vám to všechno řeklo dopodrobna. V případě ale, že by se vám to dítě svěřilo a vy jste opravdu ty informace měli relativně detailní, tak se může stát, že budete následně třeba přizváni jako svědek v rámci vyšetřování policie. Proto my doporučujeme, abyste si po skončení toho rozhovoru s dítětem ty informace sami pro sebe nějakým způsobem zaznamenali. Můžete si nahrát třeba nějakou zprávu hlasovou nebo si to zaznamenat písemně pro vaše potřeby a pro potřeby toho, že to pak předáváte té policii, třeba že to může být jako svědecká výpověď. Určitě to není pro nějaké potřeby sdílení s dalšími kolegy ve škole. Může se stát, že vyplývá z toho sdělení dítěte, že dochází vlastně k nějakému ubližování ze strany nějaké dospělé osoby. I děti, které se setkají s závažným týráním ze strany svých rodičů, mají ty rodiče dál nějakým způsobem rády. Z toho důvodu, i když jako to chování jako takové je odsouzeníhodné, tak snažte se v tom rozhovoru jakoby nekritizovat ty rodiče, pojmenovat to, že je to špatně, takhle se k tobě nikdo nesmí chovat, nikdo nemá právo ti ubližovat, nikdo nemá právo na tebe sahat, když nechceš a tak dále. Ale vyvarujte se toho, jako no to tatínek je ale zlý, to se nesmí a tak dále. Neslibujte dítěti, že se jeho situace okamžitě zlepší. Některé kroky mohou být zátěžové, ta situace se možná přechodně může trošku zhoršit, může to nějakou dobu trvat, tak určitě neslibujte tomu dítěti, že se to bezprostředně zlepší. Pro dítě je prakticky nemožné, aby tu situaci například domácího násilí nebo týrání vyřešilo nějakými vlastními silami. Prostě to nemůžeme jako očekávat. Samozřejmě u těch starších dětí je můžeme směřovat vlastně na nějakou formu pomoci, protože oni sami se můžou vlastně ucházet o nějakou podporu, ale je důležité vlastně neklást nároky na to dítě, že ono samo se má nějak zachovat, ono samo má nějak reagovat. Tak když tatínek jako se dopouští násilí už mamince, tak ty zasáhni nebo něco podobného, ale to předpokládám, že by nikoho ani nenapadlo. Určitě nekonfrontujte s informacemi, které vám sdělí dítě, rodiče nebo jiné osoby zodpovědné za výchovu. Vy určitě kontaktujte orgány, které jsou kompetentní takové situace řešit, ale určitě ne rodiče. Mohlo by to způsobit určitě daleko větší škodu a újmu pro vašeho žáka. Je dobré ten problém nesnižovat, nebagatelizovat, i když se vám může zdát, že to sdělení toho dítěte vlastně není nějak zásadní a co se rozhodnete, že na základě toho sdělení toho dítěte to ještě nevyhodnotíte vlastně k nějakému podání oznámení na OSPOD, tak v tu chvíli ta komunikace s tím dítětem vlastně i relativně marginální věc, která se vám tak bude, nějaká věc, která nebude důležitá, tak nějak nesnižujte vlastně. Proto dítě to subjektivně může být velmi zatěžující, i když ta věc jako objektivně se nám nezdá jako zásadní. A ono někdy si i děti tímto jako způsobem testují vlastně tu důvěru k vám, že vlastně se svěří s něčím, co třeba není tak závažné a vlastně zkouší tu reakci. Takže i v takových chvílích, kdy vy máte pocit, že se nejedná o nějaké ohrožení toho žáka, tak i tak prostě pokud ten žák s vámi chce mluvit a něco s něčím se vám svěřit, tak vlastně postupujte vlastně tak, jak jsme si říkali, co dělat, když se mnou dítě chce mluvit. To jsme už zmiňovali, nenujte dítě se svlékat, nefotíte ho, nenahrávejte ho, ani jako jemu neříkejte, jako tak teď se vyfoť mi nebo něco podobného. A naše oblíbená věta, neberte si sebou dítě domů ani v dobré víře, jak jsme si zmiňovali, i když se to stane někdy odpoledne, prostě v 5 hodin končí školní družina, tak i v takovém případě je možnost vlastně kontaktovat OSPOD přes policii a oni mají zase možnost prostě umístit to dítě. I kdyby to dítě nemohlo jít z nějakého důvodu domů, prostě, tak mají možnost to dítě umístit do nějaké odpovídající služby. A možná v rychlosti projdeme ještě další tipy. My tu máme vlastně nějaké konkrétní věty, které můžete použít. Můžete žáka podpořit třeba tím, že mu řeknete, oceňuji tvoji odvahu, vážím si toho, že mi to říkáš.
jsi velmi statečný, že se to rozhodlo říct. Je mi líto, že se ti to děje. Není to tvá chyba, myslím, že je velmi důležité. Děti si často dávají za vinu, vlastně, že to špatné zacházení můžu já, protože jsem takový, že nutím svého tatínka nebo dospělou osobu, aby mě ubližovala. Pojmenovat vlastně, že nikdo nemá právo nikomu ubližovat, a to ani v rodině. Jo, vlastně děti to mají často jako znormalizované, berou to jako normu, tak jenom vlastně říct jim, že to tak není, že nikdo nemá právo. Nebo pokusíme se ti pomoct. Důležitý tip, snažte se vyvarovat otázek, které začínají slovem proč. Děti by mohly mít jako pocit viny. Mimochodem stejné doporučení je, když se bavíme, nebo když zjišťujeme informace ohledně možné šikany, ohledně ubližování vlastně ve třídních kolektivech. Taky se žáka neptejte, proč ti to dělají, proč ti ubližují. A proč nám to neřekl dříve? Pro žáka je to velmi obtížné s tím jako přijít, někomu se svěřit, může dlouhou dobu sbírat odvahu, hledat tu osobu. Ve chvíli, kdybychom ho vlastně takhle konfrontovali s tím proč, tak by ten žák vlastně nám nemusel vůbec nic jako říci a tu naši důvěru bychom hned ztratili. Bavili jsme se o tom, že ta situace je náročná a můžeme to reflektovat právě třeba tím, i když to bude náročné, my se ti pokusíme pomoct. Může to být nějakou dobu nepříjemné, ale budeme se snažit to směřovat k tomu, aby se to dlouhodobě zlepšilo. Tam opravdu může nastat i situace, že ten žák vlastně, nebo to dítě bude odebrané z té rodiny, bude tam nějaké vyšetřování, může tam být dojít k vykázání třeba té osoby, která se dopouští násilí v rámci té domácnosti, což zase prostě vyvolá nějaké jako tlaky. A takže neslibujeme, a ani my teď vám neslibujeme, že ten proces toho řešení bude vždycky jako příjemný, ale měl by směřovat, a opravdu věřím tomu, a myslím, že můžeme mluvit i za pracovníky OSPOD, i za pracovníky policie, že vždycky nás ušťovali, že ten záměr společný škol i všech dalších odborníků je ve výsledku dospět do situace, která pomůže tomu dítěti. Kdy ta situace výsledná bude lepší než toho dítěte. I pro mě jenom, jestli mi vrátíš, jenom jsem chtěl říct, přiznat, a my to máme v té prezentaci, že jsme se inspirovali, nebo jsme převzali některé z těch věd z materiálu organizace ROSA, Centrum pro ženy. Přesně tak. Tak, už jsme to trochu nakousli, vlastně co a jak komunikovat směrem k ostatním žákům ve škole. Jak moc informací vlastně jim sdílet nebo nezdílet. Ono vždycky právě se tam bude narážet na tu přiměřenost k tomu, jak je ten případ závažný a také jakoby další okolnosti, kolik žáků už o tom ví, třeba ve škole byla policie, nebo byli ti žáci přítomní nějakému incidentu, anebo ti žáci třeba spolužáci o ničem neví. Tak je vždycky potřeba vycházet vlastně z tohoto kontextu. Obecně žáci vlastně potřebují víc než nějaké konkrétní informace o tom, co se děje, jaké budou následovat kroky, tak potřebují spíš ujištění, že pracovník školy má prostě nad tou situací kontrolu, že následné kroky, které se odehrávají s cílem pomoci tomu ohroženému žákovi. A cítit se prostě, ti ostatní žáci taky se potřebují cítit v bezpečí. A pokud vlastně na tu situaci nějaké okolnosti upozornili, nebo třeba o tom sám žák mluví, když to ti spolužáci vědí, tak určitě doporučujeme v té třídě o té situaci mluvit nějak velmi stručně a jasně, ji pojmenovat a žáky ale ubezpečit, že vše je teda řešeno s cílem pomoci tomu ohroženému spolužákovi nebo ohroženému žákovi. Doporučujeme, aby vlastně ten ohrožený žák dopředu věděl, že budeme ve třídě o té jeho situaci v obecné rovině mluvit. Není potřeba si vyžádávat souhlas, ale spíš prostě je férové určitě mu to říct, že hele, my dneska prostě třeba o téhle hodině já to téma otevřu, tak aby se na to nějakým způsobem připravil. Určitě, co pracovník školy nesmí sdělovat, tak nesmí sdělovat nikomu ze školy informace o tom, jestli je žák v evidenci OSPOD,
nebo jak třeba probíhá vyšetřování, pokud by samozřejmě on takové informace měl, protože by třeba byl na výslechu nebo něco takového. Mm-hmm. Vy se jako třeba přední učitelé zejména setkáváte se situacemi, kdy se právě rozhodujete u jiných případů, jako do jaké míry o tom vlastně mluvit v té třídě před těmi ostatními žáky. Napadá mi takový příklad, nějaký žák se pokusí o nějakou sebevraždu nebo je hospitalizovaný z nějakých vážných důvodů, nebo dojde, já nevím, právě úmrtí třeba rodičům žáka. A teď vlastně hledáme tu míru, aby jsme zároveň vlastně nenechali tu třídu v nějaké nejistotě, protože stejně to tam nějakým způsobem probublá, začnou se tvořit nějaké teorie, někdo napíše nějakou prostě informaci a už to jakoby žije si to nějakým životem, tak aby jsme vlastně tohleto zarazili, ale zároveň nechceme jít do detailů, nechceme tam prostě rozebírat samozřejmě nějaké jako detaily a přiživovat vlastně k nějakou zbytečnou diskuzi. Takže rozumíme tomu, že to je prostě spíš otázka posouzení té míry a může to být jako, musí to být vždycky individuální. Stejně tak je to u té komunikace směrem k ostatním pracovníkům školy. Se záleží hodně na kontextu, situaci. Zase prostě od toho kontinua, kdy na jedné straně bychom měli, řeknu všem všechno, ať jsme jako maximálně transparentní, což má své výhody i nevýhody. Na druhé straně toho kontinua neříkám nikomu nic, ať se k tomu jakoby nevyjadřuji, ať prostě nešířím nějaké věci, které potom vzniknou v nějaké drvě a podobně. Tak zase to má své nějaké výhody a nevýhody. A teď se snažím najít vlastně tu konkrétní, jak vyřešit tu konkrétní situaci v tom daném případě. Takže obecně informovat nám přijde jako vhodné, nebo většina odborníků se nám shodla na tom, že informovat je v tom kolektivu vhodné, protože samozřejmě to má dopad na toho žáka, na to, jak se projevuje, na to, jakou má schopnost se učit, podávat ten výkon v těch jednotlivých předmětech, může nějakou dobu absentovat a tak dále. Právě může tam být potřeba toho, že policie nebo OSPOD dojdou do té školy, tak aby vlastně ti pedagogové nebo pracovníci školy vlastně o tomhle věděli a věděli, že to je, že to probíhá podle nějakého plánu, že prostě došla ta situace tak daleko, že jsme třeba jako škola podávali oznámení a teď jsou nějaké kroky, které jako k tomu probíhají. Tak tohle to vlastně informovat o tom ty kolegy nám přijde jako vhodné s tím, že nezdělujeme ty detaily, nezdělujeme ten obsah toho, co konkrétně a proč jsme podávali, kdo je podezřelý, z čeho nebo co to dítě konkrétně jako vypovědělo. Co jsme se dozvěděli na případové konferenci třeba. Tohle je prostě něco, co vlastně proto, aby se chovali citlivě ti ostatní pedagogové k tomu dítěti, tak stejně nepotřebují vědět. Tam jde spíš o to, jako, že dítě prochází nějakou těžkou situací, bude dobré to zohledňovat, a prostě může se i stát, že to dítě prostě nebude schopné plnit nějaké nároky, domácí úkoly a tak dále, tak tohleto vlastně si nějak transparentně v tom týmu pedagogickém jako pojmenovat, ale nejít do nějakých detailů. Srodniče žáka, to je výzva. I pro odborníky je to výzva. Samozřejmě zase to hodně závisí na tom, jak ten rodič vlastně komunikuje, jestli vůbec je možnost s ním komunikovat, kdo z té školy má vlastně k němu přístup. Jsou rodiče, kteří mění vlastně to místo pobytu, mění telefonní čísla, je vlastně skoro nemožné je dostihnout, nebo vůbec to komunikace s nimi navázat, je velmi obtížné. Tady je fajn, aby když máte možnost vlastně s tím rodičem mluvit, tak doporučujeme, aby na to nebyl vždycky ten člověk sám, ale aby když je to nějaká už konzultace nebo právě řešení nějakého případu, tak aby tam byl vždycky aspoň dva zástupci té školy. Mají možnost se doplňovat, jeden má možnost dělat nějaké poznámky, vlastně připravit ten zápis na tom místě, druhý to může vést a tak dále. Ten rodič, záleží na situaci, ale i ten rodič by se měl se cítit v nějakém bezpečí, mělo by to být v nějakých podmínkách, vlastně, aby to odpovídalo nějakému standardu bezpečí a vlastně důstojnosti té situace. Může se stát, že vlastně konfrontujeme, probíráme s tím rodičem situaci vlastně ohrožení toho dítěte a ukáže se, že i ten samotný rodič v případě domácího násilí, ta matka nejčastěji, tak je vlastně sama obětí nějakého vlastně trestného činu nebo nějakého špatného zacházení. Takže i z toho důvodu je potřeba v těchto situacích postupovat citlivě. Když, to jsme zmiňovali už několikrát, velmi rychle, když docházíme k tomu, že to oznámení na OSPOD vlastně podáme, protože nezabrali ty dosavadní kroky, tak toho rodiči o tom ho transparentně o tom informujte. Jenom doporučujeme
komunikujte s rodiči žáka, kde máte podezření na to zanedbávání. Neřešte nějak do detailů s rodiči žáka, pokud se dítě svěří, že je třeba sexuálně zneužíváno v domácnosti nebo fyzicky týráno. To už přinechte opravdu kompetentním osobám, jako je policie. Ale v případě, že řešíte právě podezření na zanedbávání žáka nebo vlastně máte takové jako indicie, že se v té domácnosti něco děje, ale vy vlastně nevíte co. A ty rodiče si pozvete a teprve následně se teda z toho vyklube, že se jedná třeba o domácí násilí v domácnosti, tak postupujte velmi citlivě. Ale jinak, pokud máte podezření na spáchání trestného činu, tak to určitě se nesnažte z pozice školy řešit s rodiči. Mm-hmm. Tak. No a jedna z posledních věcí, jak komunikovat s rodiči žáka, u kterého máte podezření na možné ohrožení, nějaké typy pro tu konkrétní komunikaci, je vhodné používat nějaké stručné, jednoznačné, srozumitelné věty. Zase může se prostě stát, že ten rodič, ta situace sama o sobě je pro něj stresová, ta komunikace se školou pro toho rodiče může být sama o sobě vlastně nějak zatěžující, takže ta mentální kapacita jeho se tím automaticky trošku snižuje. Může být složité rozumět vlastně nějakým pojmům, které používáte, které jsme zvykli používat z té školní praxe. Jsou i rodiče, kteří vlastně nerozumí té zkratce o spod, když mluvíme o spodu, tak vlastně nemají představu, co to je a tak dále. Takže používejte nějaké jednoduché, stručné, krátké věty a vyhýbejme se hodnotícím výrazům, nějaké jako moralizování nad tím, jako jak by měl správný rodič. Říkám, i v případech třeba, kdy dochází k nějakému násilí vlastně na tom dítěti nebo nějaké formě domácího násilí, tak vlastně pro toho druhého rodiče je to velmi těžké, nebo často skoro neřešitelné vlastně se tomu násilí postavit, takže to vyžaduje jako velkou odvahu a velkou motivaci, nějakou podporu. Takže apelovat vlastně na toho rodiče by mohlo být spíš kontraproduktivní. Zůstavíme jenom toho tématu, často ty rodiče začnou odklánět to téma vlastně, a teď něco ve škole, a proč jste mu dali nějakou známku, a teď něco, tak zůstavíme u toho tématu, u kterého jsme jako tu komunikaci, kvůli které jsme vlastně tu schůzku jako svolávali, nebo o které nám jako primárně jde. A na závěr je dobré udělat nějaké shrnutí, zopakovat ty hlavní věci, a pokud se s tím rodičem domluvíte na nějakém postupu, bude kontaktovat nějakou službu nebo podobně, tak o tom udělat zápis. Je to potom věc, která právě může vám pomoct, i pokud to už podstupujete dál, dávat to oznámení na OSPOD. My jsme se s rodičem dvakrát domluvili, že on si vyžádá, nebo vezme to dítě k lékaři, protože prostě dítě nevidí na tabuli, a maminka stejně to dítě jakoby k lékaři nevzala. My už nevíme, co máme dělat, prostě máme tady dítě, které vlastně nemůže se plnohodnotně účastnit toho procesu vzdělávacího. Prosíme o pomoc. Tak a blížíme se k závěru dnešního webináře a my bychom moc rádi jenom shrnuli takové to nejdůležitější, co jsme se dnes snažili předat, a to, že vlastně škola je jedním z důležitých míst detekce ohroženého dítěte. A role pracovníků škol je být všímavý, mít oči otevřené a zahájit nějaký proces pomoci tomu dítěti. Vaší rolí není právě vyšetřovat, shromažďovat důkazy, vyřešit ten celý případ až do nějakého závěru, ale vlastně vy máte ten prvotní úkol všimnout si. A my moc prosíme, buďte všímaví a nebojte se oznamovat ty případy, které už jsou závažné, a pomáhat dětem. A ve chvíli, kdy se sami cítíte trochu nejistě, potřebovali byste se na něco doptat, něco zkonzultovat, tak kromě třeba OSPODu a policie, o kterých už jsme dneska mluvili, existují neziskové organizace, které se přímo zabývají prací s ohroženými dětmi. Jsou zde na slajdu vypsané a jsou tam i na ně odkazy na jejich webové stránky. Tak doporučujeme mít ty odkazy někde uložené. A určitě je možné se třeba na nějakou telefonní linku na pracovníky těch organizací obrátit a konzultovat zase v obecné rovině bez uvedení jména nějaký případ, který ve škole řešíte.
Jak jsme už zmiňovali, tak ty materiály jsou pro vás dostupné na webových stránkách Ministerstva školství. Tam pod tím odkazem je potom konkrétní link a vás to dáme i někam vlastně do popisu k tomuto webináři. Takže je možné si ty materiály stáhnout, a to jak tu kompletní příručku, tak vlastně ten výcud z toho nejdůležitějšího v podobě toho metodického doporučení k primární prevenci. Zároveň jsou tam ty praktické přílohy, které si můžete stáhnout ve Wordu a vypisovat do nich, anebo si z nich jenom vykopírujte třeba tu větičku na konci, proto abyste měli, abyste dostávali vlastně od OSPOD nebo od policie nějakou zprávu o tom, jak s tím vaším oznámením naložili, a vložte si to do nějaké šablony, co už používáte. To je na vás, ta šablona není povinná, je to jenom nějaké doporučení, nějaký servis pro vás. Takže tolik k tomu, kde ty materiály najít. A za nás to všechno. Děkujeme, že si všímáte, a děkujeme, že se nebojíte pomoci ohroženým dětem.